Po delší době jsem se rozhodl, že si zase zahraju hru BIOS Genesis. Ale tentokrát včetně přípravy, takže to mám ještě zabalený v krabici. A budu z těch karet číst všechny texty. Ty, který jsem nikdy nečet, protože nejsou pro hru potřeba. Takže já si to rozbalím. Už je to teda aspoň půl roku, možná díl, co jsem to hrál. Takže už to zase nebudu umět. Tak, tady potřebuji karty, tady to jsou nějaké moje pomocné věci, kostky. Tak, máme všechny, 3, 6, 9, počkat, 3, 6, 9, 10, 11, 12, no proto. Tak, tohle si něco z toho vyndám, to budu potřebovat. Můžu dát zatím na stranu. Z krabice si dám polívku. Tak, tu si dám taky mimo, protože by se mi to sem nevešlo. Teď se podívám na pravidla, kde na straně 9 začíná příprava hry. Je tady. Takže budu postupovat přesně podle toho, co mi to řekne. Každý z hráčů si náhodně vylosuje jednu z barev. Já budu hrát pro jednoho, to se trošku liší, takže já budu hrát za dva. Tohle jsou ty bionti. Takže vylosuju dvě barvy, za který budu hrát. No ale žlutá, za tu jsem ještě nikdy nehrál. Ta má výhodu, při červený královně nemusí platit. Druhý, modrý. Takže to budu já. Ty druhý dva, to znamená, že zelený a červený, to budou paraziti. Já potřebuji všechny. To jsou čtyři a čtyři žlutý. A paraziti jsou samotní. Tak. Ale nebude potřeba, takže to zase schovám. Tak se tady dál. Polívka tu jsem vytvořil. Počáteční katalyzátory. Každý z hráčů obdrží jeden disk ve své barvě a umístí ho do svého prostoru hráče spolu s bionty. Jeden modrej, jeden žlutej. Tak dál. Balíček událostí. Tady máme různé utvářecí procesy. Půjdu na stranu. Tady máme nějaký bordel. Tohle sem nepatří. Tohle jsou paraziti. Červený parazit, zelený parazit. Červený je protein X nebo prion. Zelený synice nebo salmonella. Salmonella. Zbytek nepotřebuju. Co je jo, balíček událostí? Tak události jsou tady ty tři. Období hadajika, archaika, proterozoika. A co s nima? Rozdělte 24 karet událostí do tří období. Takže jedno, druhý, třetí. Každý z balíčků zamíchejte a otočte je lícem dolů. To už mám, takže to jenom zamíchám. Tenhle je nějak málo. Tenhle se dá trošku víc. Tenhle bude nejvíc, ano. Takže když to zamíchám, co dál? Každý z balíčku zamíchejte, otočte ten. Náhodně odeberte tři karty z balíčku událostí hádajka. Tři z hádajka, jelikož to mám náhodně zamíchaný, tak můžu odebrat ty tři horní. Aniž byste se na ně podívali, zahodím je. Celkový balíček vytvoříte tak, že do spodu dáte
události protozoika, poté archaika a návrh hadajka. Poté ještě odeberte úplně spodní kartu. Zahazuju, nedívám se na ní. Tak, volitelná kratší varianta hry mě nezajímá. Tak dáme si to někam sem zatím. To je připravený. Balíčky refugí, to je tohleto. Kostky dám taky sem. Tak, balíčky refugí. 16 desek refugí. Rozdělte na 4 balíčky podle typu. Tohle jsou hory, tohle je pobřeží, voda, nebo oceán, a tohle je Mars. Tak, ty tady sem. Teda Mars, co to plácám. Vesmírné. No. Já už vidím tady nějaký meteor, už je z toho Mars. Tohle jsou všechny. V tom vesmíru je toho nejmín právě. Tohle všechno pobřeží. Ve vodě jsou jenom tyhle ty tři, jo. Tři je vesmír. Pět jsou hory. Pět je pobřeží. A voda jsou jenom tři, jo. Zvláštní. Tak, co tam máme dál? Na 4 balíčky, jasně. Vesmírný oceánský pobřežní pevninský. Každý z balíčků zamíchejte, to bude dost špatně. A uspořádejte do sloupce tak, že na vrchu bude balíček z 3 vesmírných, poté 3 oceánských, 5 pobřežních a dole 5 pevninských. Aha, takže je to dobře. Zamícháme nějak speciálně, jak to jde. Tři karty se míchají špatně. Tak, teď je uspořádám. Takže vesmír bude tady nahoře, musím se podívat. Na kameře je to vidět všechno, ale vedle budou ještě ty mutace. Vesmír, co je potom? Oceán. Po vesmíru je hned oceán. Potom je pláž. Nebo tady vidím sice pláž, ale celkově je to pobřeží. A potom je pevnina. Tak. To by byla refugia a potom utvářecí procesy. Položte karty utvářecích procesů. No. Jo, to je tohleto, utvářecí procesy, to ani nevím, že se tomu tak říká. Takže refugia nejsou žádný aktivní, takže počkat. To má typy ještě, tohle je oceán, vesmír, pevnina a pobřeží. A poslední věc to ještě není, balíček mutací. Takže vezmeme mutace. Tohle nejsou mutace. Tohle jsou mutace, koukám, jsou tady nějak zpřeházený. Tyhle ty černý mají být otočený. Tak, plus tohle. Zamíchejte 20 karet mutací. Rozdělte do 4 balíčků podle 5 karet. Po 5 kartách. Mutace musí být otočený jasně touhle jednoduchou stranou, to jsem teďka udělal. A umístění vlevo od refugií. Takže každý bude 5, 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Nic nechybí, dobrý. Takže to dám sem. Možná jsem to mohl udělat tak, že bych je dal sem až na ten rantl, ale by se nebylo vidět. Musel bych to posouvat, uvidím, jak se to vyvine. Takže mutace bychom taky měli. Veřejný balíček.
8 karet makroorganismů. Umístěte, to je toto, máme jich 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. V dosahu všech hráčů, tak to můžu dát někam úplně mimo, protože to teďka potřebovat nebudu. Já to dám třeba sem. A začněte hru otočením první karty události. A ještě tady změna u solitérního hráče, což už jsem udělal, že si vyberu dvě barvy místo jedno a budu hrát, jako by hráli dva hráči. Potom jsou tady různé podmínky, jak hraje parazit a co řeší, to bych měl všechno vědět. Takže uvidíme. Na pravidla možná ještě přijde řada. Tohleto je moje pomůcka. Potřebuju si tam dát tady ty barvy. Od každý jednou. Někdy bych si to chtěl taky vymakat, aby to nebyl takový levošklivý papír. Tak, potom potřebuji nějakou kostičku, třeba zelenou. Protože jsme ve fázi události, tak. Tady to jsou další pomůcky. Ty si dám asi sem, nebo tady se budou líp sbírat. Jo. To mě zatím nemusí zajímat. Tak, paraziti. Ono se to tady rozroste, takže se mi to sem za chvíli nevejde. Ale já si s tím potom poradím, až bude potřeba. Tak. Takže začneme první událostí, prvních 200 milionů let, nebo 400, myslím, že to jde po 200 milionech let. Meteoritická akrece. Po 100 milionů let před velkým impaktem rostla Země akrecí meteoritů. Přestože největší nárazy rozstavily většinu zemské kůry, data získaná studiem zirkonů naznačují, že Země měla kapalnou vodu a atmosféru již 130 milionů let po svém vzniku. Život tak mohl vzniknout velice brzy, navzdory pekelným podmínkám. Aha. Takže to je událost. Já si nastavím počet hráčů. Nebo počkat. To mám událost a já jsem ještě nevyřešil to až potom. Dobře. Takže já si aktivuju tady vesmírní refugium a vodní. Neboli oceánský. Já myslím, že to nemusím dodržovat tak doslova to, ty názvy. Do názvu sloví. Ostatní jsou pořád neaktivní a je tady radiace, ta mě nezajímá. Protože tady nic není. Ale ze zhora vznikají dvě prostředí, takže rovnou tady jedno a druhý. No teď mě ještě napadá, když vznikají ze zhora dvě. Jo, tak vznikají z toho aktivního prostě. Jo. Jsem myslel, jestli nevznikají rovnou tady hned, že to nepřeskočí na další, ale myslím, že ne. A je oteplení. Takže to můžu dát semhle. Tak a teď, když jsem vyřešil tu událost, tak můžu pokračovat. Nastavím pořadí hráčů podle tady těch barev, takže první bude zelený, červený, žlutý, modrý. A přidělení nebo navázání parazita v aktivní řadě. Takže přidělení, já jdu přidělovat. Respektive hraje parazit, ten nemůže nic. Hraje druhý parazit, nemůže nic, hraje žlutej a ten přiděluje. Můžu přidělit jednoho bionta, protože nemám zvýšenou entropii. Takže kam já půjdu? Můžu jenom tady do těch dvou. A hele, tady jsou taky texty, tak to taky musím přečíst. Marzovský paleoocean. Paleoocean. Domnělý oceán na dávném Marsu byl plný polycyklických aromatických uhlovodíků. Pod vlivem UV záření se tyhle ty polycyklický aromatický uhlovodíky stávají amfipatickými a samovolně se zhlukují do membrán a krystalových formací.
Ty mohou být kostrou, na kterou se nabalí nukleové báze. Na rozdíl od Země obsahoval raný Mars bor, molybden a kyslík. Katalyzátory založené na boru pomohly stabilizovat pětiuhlíkaté cukry a molybdenové katalyzátory pak umožnily jejich přeuspořádání na ribózu, tedy ono R v molekulách RNA. Tak to by byl marsovský paleoceán, abychom věděli, proč to tam může vznikat. A dále tady hluboká horká biosféra, která je chráněná proti radiaci. Třeba se dozvím proč. Čedič tvoří až několik kilometrů hluboké síťové struktury, které jsou rozpraskané po dávných nárazech vesmírných těles. Život je zde udržován vodíkem. Uvolňuje se při interakci vody a redukovaných sloučenin železa v horninách. A možná i výrony prvotního metanu. Tak asi, že jsou tam ty praskliny hluboko, tak tam se nedostane ta radiace. No ale já jsem v tom přidělení a hraje žlutý. Takže kam já se připojím? Je teplo, takže to by bylo výhodné tady. A tady zase hodně chyb. Nebo těch věcí, co mi to tady zredukují. Takže já... A tady bych ještě musel platit. A já mám jenom jeden katalyzátor, kterým bych to mohl zacpat. A tak já půjdu sem. Já budu riskovat ze začátku. Můžu snad. Takže si to označím jako refugium aktivní. Označím si to tady dole. Takže bych měl nahoře. Označím si to nahoře jako vždy. No a potom hraje modré a ten taky někam může, takže ten tam může jít taky. Budeme tam oba. A ten zacpe tady to. Jsem tam tím mohl taky zacpat tu pětku. Ale to jim moc nepomohlo, tady je taky pětka, takže dobrý. Uvidíme. Tak autokatalytický hod, to znamená, my jsme tady rivalové. A teď nevím, jestli se do rivalů počítá i tenhle ten enzym, nebo co jsem to tam dal. To se asi budu muset podívat. Ale zatím je to jedno, takže to máme 2, 3, 4 kostky. A zíze 4 kostkama. Máme tady něco zlýho, máme pětku. A pětka... A nejdřív vlastně se oživuje. To oživuje 1, 2, 3, 4. Mám tady 1, 2, 3, 4, mám tady. Takže 3 many můžu oživit. A já jsem je tam nedal. Takže ještě tam musím dodat, který se tam mají dát hned, jakmile vznikne to refugium. Takže bych tady neměl co oživovat. Já se do toho zase časem dostanu. Je potřeba si to zahrát párkrát. Abych věděl zase co a jak. Takže 3 oživím a já oživím modrou. Jděte na stranu trochu, ať tady je místo. A tyhle dvě třeba. Jo, třeba tyhle dvě. A potom jednu. 1, 5, to znamená mana dolů. S něčím červenou. A... Katalyzátor jde pryč. A protože tam katalyzátor plus. Se radši ještě podívám. Já mám za to, že to tady dělá jenom 2 věci. No, už si to nepamatuju. Ale podíváme se tady. Přesuňte kostku many z uspořádané do neuspořádané. To jsem udělal. Dostanete jeden katalyzátor, takže dostanu červený. To ještě otázka, kdo ho dostane, to pak vyřeším. A tady to je totiž něco jiného, to je smrt enzymu. Odhoďte umístěný enzym z pozice nejvíce vpravo. No dobře. Aha, takže to není, jo tak. A jestli nimi je to nějaký divný. Já jsem měl za to, že... Tady je to jasně nakreslený, tak to je jasný, jo? Že to zničí tu manu, to jsem udělal, dostal, a že za to dostanu ten katalyzátor.
To je všechno. Kdyby to bylo tady to, ten znak s těma třema čárkama, tak to zničí ten katalyzátor. Jo, jasně. Chápu. Tak a teď kdo to dostane? Tak to si ještě mám pravidla, protože musíme zjistit, kdo je tady ten. A já myslím, že to vím, protože jsme rivalové, jsme tam dva. Musíme zjistit, kdo vede. A když se to sečte s těma manama, tak je to 2-2. Takže to furt nerozhodně, takže by potom mělo rozhodnout tahle ta nejbližší kostka, což je modrá. Takže šéf, progenot je tady modrý, takže katalyzátor dostane ten druhý. A tohle se, tyhle enzymy se myslím nepočítají, ale radši se ještě podívám, ale myslím, že je to jasný. Podíváme se tady do... nevím do čeho. Jo, to je to... sporná refugia. To bude někde US, asi, jestli je to tady teda schopnost, specificita, tady to samozřejmě není. Tak to bude někde tady na začátku. Vím, že tohle pořád hledám, ty sporní refugia. Jestli se tam ty enzymy počítají nebo ne, a myslím si, že ne. Sporná, nevím, nebylo to tady. Nebylo. Přidělení, navázání parazita, to nechci. Vytlačení parazita, jsou se nějak daleko, ne? Tady. Já to nenajdu. Já si myslím, že sporná refugia. Nejlepší mít, když už člověk ví, co hledá, tak to mít otevřený jako PDF v počítači nebo v tabletu. A tam prostě bych napsal sporná refugia a hned by mi to našlo, kde se o nich píše. Nebude to někde tady. Spora, to je sice hezký autokatalytický jod. Ale to už hážu před tím, že jo. Já když to přiděluju, tak už tam jsme rivalové. Takže to bude ve fázi přidělení, to je E. Takže já se zkusím podívat na Ečko. Přidělení, jasně, zdroj byl tu cíl umístění, zdroje nezajímá. Omezení, přidělení a domácí řady, jasně. Navázání, přidělení biontu, zdroj. Hodnost hostitele, to nechci, to je parazit, všechno parazit nezajímá. Vytlačení parazita nezajímá. Tady antioxidant, ten jsem nikdy nepřidával, což je škoda, a vitamín. Přemístění pomocí HGT, no tady to prostě není. Dobře, tak to musí být teda tady. Smrt enzymu. To jsme vyřešili. Sporná refugio, až tady to je. Pokud jsou na počátku této fáze na některém refugiu bionty více než jedné barvy, což jsou, budou to rivalové. Rival, který má na refugiu nejvíce enzymů a uspořádané many ve své barvě, vítězí. Aha. A teprve potom, když je to nerozhodně tak, takže se to počítá, tak rozhodují ty kostky potom. Takže počítá se počet biontů, uspořádaný many, enzymů od té barvy. A pokud je to potom pořád nerozhodně, tak teprve rozhodne pořadí těchto kostek, která je víc levo. Ale teďka stačí sečíst 3 modrý proti 2 žlutým, takže modrý stejně vede. Takže stejně by to dostal ten, kdo nevede. Dobře, takže za to jsme hodili, můžu si to tady otočit. A to asi zkusím fakt dávat sem dolů. Takže to byl dlouhý autokatalytický hod. Darwinovský hod neřeší se, protože tady nic nežije. Já jsem to sice mohl oživit, ale jsou tam jenom 2 many, to radši ještě chvíli počkám, ať mi to chcípne úplně. Pořizovat taky nemůžu. Takže jdeme na začátek. Resetneme všechno, to znamená jenom toto. A další událost. Tak, Marzovský paleoceán, to už máme tady. Ale teďka je to událost. Pokud by měl raný Mars hustší atmosféru a teplejší klima, až třetina jeho povrchu mohla být pokryta kapalnou vodou. Zaplnila by celou planinu vlastit
Vlastitas Borealis, Vlastitas Borealis. Na severní polokouli, která se záhadně rozprostírá asi 4 až 5 km pod nulovou hladinou planety. Obsah metanu v atmosféře dnešního Marsu naznačuje, že by pod povrchem chráněny před vesmírným zářením mohly žít metanogenní organismy. Aha, takže na Marsu může být život. Aktivní jsou zase tyhle ty dvě refugia a ze zhora, samozřejmě, což jsem nechtěl, protože mi se tady nebude vejít, kam se objevují dvě nový prostředí a je zima, takže to překrývám, protože mě zajímají jenom stejný symboly. Takže jeden z vesmíru, další už tady není. A co pak to máme? Meziplanetární prach, taky chráněný proti radiaci. Meziplanetární prachové částice, MPČ, zkráceně, měkce dopadající na dávnou Zemi byly hlavním zdrojem mimozemského organického uhlíku a fosfátů. Komplexní molekuly vytvořené v jádrech kusů ledu pak byly chráněny před UV zářením. Tak proto, pokud první aminokyseliny vznikly v MPČ, kruhově polarizované záření, které se podílí na hvězdném záření až ze 17%, mohlo způsobit selektivní destrukci jedné z chirálních variant aminokyselin. Tato selekční tendence by vysvětlovala, proč je všechen život na Zemi homochirální. Chirální znamená netotožný se svým zrcadlovým obrazem. Jo, o tom už jsem něco čet. Ale nevěděl jsem, že se tomu říká chirální. Tak to je toto. A druhý prostředí, ze zora už není, musím teda další aktivní. Hydrotermální průduch, zase chráněný proti radiaci, takže to už jsou všechny, víc jich tam není chráněných. Hydrotermální průduchy mohou produkovat estery a karboxylové kyseliny. Molekuly, ze kterých jsou složeny lipidy. Vulkanické plyny, unikající pod vysokým tlakem kolem povrchů ze sulfurů železa a niklu, umožňují vznik katalytických metalopeptidů. Tento způsob fixace uhlíku může vést až k primitivní obdobě citrátového cyklu autokatalyzovaného sírou. Vysoce redukční prostředí průduchů spolu s katalytickým působením železa a niklu navíc fixuje dusík a jeho oxidované sloučeniny. Za přítomnosti zeolitu vzniká také kyanovodík, organická sloučenina dusíku. Tak, teď tam doplníme many, takže dáme, jsou dvě žlutý a jedna zelená, to je docela na nic. A tady dole jich je víc teda. To je žlutá, červená, modrá a dvě zelený. No, a to by bylo všechno z té události. Můžu si ji zase nechat tady zatím. Nastavíme pořadí hráčů. Červená, žlutá, modrá, zelená. Můžeme přidělovat. Já teda přidělovat nemůžu a nikdo nemůže přidělovat, protože už jsem jeden tam přidělený je, víc nemůžu. Takže ani paraziti nemůžu nikam se přisát. Takže autokatalytický hod. Zase máme 2, 4, 6 kostek. Tak. Tak, co se tady děje? Jenže je zima, takže mě zajímá jednička, dvojka jenom. Jednička, dvojka. Takže tyhle ty dvě oživím. Jenže já jsem si tam nepřidal, jsem tam mohl přidat enzymy, teda sakra. Teď mě zabíjí pětka, šestka. A teď mám dvě pětky, sakra, to je blbý. Dvě pětky znamenají dvě many zase zničit. Takže já zase ty dvě many zničím. Zelená, červená.
dostanu za to katalyzátor zelený, červený a dostane ho zase tenhle ten. Protože ten progenot, respektive ten, kdo vede, ten se počítá ve fázi přidělování, ne až teď, když už je mana nějaká oživená nahoru, která by to stejně teďka nezměnila, ale kdyby byla náhodou třeba žlutá nebo tak, tak by to už nemělo vliv na toho, kdo tady vede, i když by potom ten součet byl jiný. Takže to by bylo tohle, já jsem tam na tom úplně stejně, hodil jsem zase dvě stejný, takže bych to zase mohl oživit, ale já to neudělám. Příště si musím vzpomenout, až bude přidělení, že tady to chci ucpat, abych tam měl víc těch man a pak to oživím. Takže Darwinovský hod nic, pořizování nic, takže jdeme zpátky. Tohle jsem ani neotočil, takže to nic. Takže další událost. Rané slunce T Tauri. Slunce prošlo aktivní T Tauri fází solárního zažehnutí a vyzařování energetických částic někdy během svých prvních 100 milionů let. Velmi mladé hvězdy, které jsou stále v procesu gravitačního smršťování, často hromadí hmotu, zatímco se vyvíjejí v hvězdy hlavní posloupnosti. Aktivní je jenom oceán. Takže tohle jde z neaktivní. A je tady radiace. To je špatný. To jsem nečekal, že přijde tak brzo. Tak to bude horší. No, každopádně to smete. Myslím, že z pravý strany. To se musím podívat. To mělo být rychlý, protože tohle je radiace. D4. Ztrácejí enzym nebo manu. Hele, tak to je ještě dobrý. D4, teď se podíváme, jestli je to nějaký směr. Myslím, že zprava. A nebo že bych si mohl vybrat. To asi ne, jsem si nikdy nevybíral. D4, tak. Událost vlna radiace znázorňuje příval záření, které způsobí ve všech refugích ztrátu enzymu, jenž je nejvíce vpravo. Pokud v refugiu žádný enzym není, dojde ke ztrátě jedné kostky many. Barva kostky je určena spodním pruhem počátečních kostek. Přičemž postupujte zleva. Jo, zleva, no, tak bych to udělal blbě. Takže to je asi všechno. Nejdřív z neuspořádané části, potom z uspořádané. Takže tohle není ochráněný proti radiaci, takže tady to smete jenom tenhle ten enzym, manu ne, a tyhle ty mají ochranu proti radiaci, takže tam se nic nestane. Potom ze zora se vytvoří jedno nové prostředí. Ze zora, to znamená odsud. A jsou to jílový haldy, moje oblíbená karta, kde se mi nikdy nedařilo. Teď se aspoň o tom dozvím víc. Povrchové vlastnosti porezních montmorillonitových jílů. Montmorillonitových jílů. Které tvoří haldy na oceánském dně. Jo, tak na dně. Aha. No, tak je to jasný, že jo, když je to voda, když je to oceán, tak to asi nebude někde na kopci. Tvoří haldy na oceánském dně, mohou napomáhat tvorbě lipidových váčků nebo absorbovat nukleové kyseliny a umožňovat tak vznik genů podle předlohy tvořené jíly. Stejně jako všechny krystaly, také krystaly jílu si při růstu, praskání a dalším růstu zachovávají své vnější formální uspořádání. Aha, je zajímavý. Už to hraju tolikrát a mě nikdy nenapadlo, že ty jílový haldy jsou vlastně pod vodou, že? I když to tahám pořád z vody. No. Takže dodáme many. Žlutá, dvě modrý. A co tady je dál? Dál je tady. Teplota zvýšená. Nemám nic živýho, nezajímá mě to. Maximálně nula mutací. Tak to je dobře, že jsem se toho zbavil teď. By mě to zabilo všechny mutace. A je zase teplo, takže to můžu překrejt. Tak, nastavení pořadí hráčů. Jenomhle to bylo jedno. On je to vlastně teď tak jedno, ale nechci to přeskakovat. Přidělení.
přiděluje červený, nemůže dělat nic zelený, nemůže dělat nic žlutej. Žlutej bude přidělovat, protože on chce tady to oživit. Takže dá dva. Nebo že by dal všechny, aby se zbavil, aby ho... Jo, dá tam všechno. Tak, musí vždycky zleva. Což jsem dělal špatně občas v těch předchozích let's playích. I když jsem věděl, že se to má dělat zleva, ale prostě nějakým způsobem jsem to přeskočil. Tak, a teďka mě tady ohrožují jenom šestky, to je dobrý. Takže přiděluje modrý, ten nemůže nic. A autokatalytický hod, takže zase 2, 4, 6 kostek, 2, 4, 6, 2 za Beyond, 1 za Manu, tak a ti padne co nejmín šestek, nejlíp žádná. Žádná nepadla, je to dobrý. Tak je teplo, oživuje 1, 2, 3, 4. Já mám 1, 2, 2 čtyřky, mě nezajímá, že oživím všechno, 2. Nezabiju nic, takže to je v pohodě. A hodil jsem 2 čtyřky. Tady to tam nebylo, ale to je jedno. No, zkrátka, hodil jsem 2 stejný. Takže můžu oživit bakterii. Takže ve vesmíru mi vzniknul život. A já z tohohle dělám organismus, bakterii. Tak, ta bakterie bude, tady vede ten, jo moment, on tady možná nevede, jenže já už nevím, jaký ty jsem tam dal. Já bych řekl, že vede. No. I kdyby tam byl žlutej, jakože tam asi byl, tak by ten žlutej nevedl. Protože modrý by to tady stejně vyhrál, tak doufám, že je to tak dobře. No a, takže kdo vede? Vede modrý. Tohle jsem oživil až potom. Takže je to zase modrýho. Nic neumřelo, takže žlutý nic nedostane. A stane se z toho bakterie. Ta bude mít tady ty otočený bionty. Podle mých úprav. Tyhle chromozomy tady rozházím. Je potřeba tak. A je to cukry poháněná biosyntéza. Ona má taky text. A hrozně malej. Takže cukry jsou za příznivých prebiotických podmínek na Zemi nebo Marsu syntetizovány formózovou reakcí. Pokud jsou smíseny s amoniakem, mohou samovolně přecházet v aminokyseliny, tioestery, polymery a nukleové báze. Molybdenové katalyzátory navíc umožňují jejich uspořádání na ribózu, základní komponent nukleotidů tvořící páteř RNA. To už vím, že ribóza je součástí RNA. Jsem se dozvěděl teď na začátku. Takže já mám tady cukry poháněnou biosyntézu. Naživu. Konečně. Tohle můžu posunout sem, aby tady bylo víc místa. Tady už se nic novýho neobjeví. Tak a to byl autokatalytický hod. Darwinovský hod. Ten řešej mikroorganismy a paraziti. Takže to řeším já. A to bude zlý. Teďka já jsem to tady moc přesílil a teď mě to zabije. Takže to máme kolik? 2 a 2, to jsou 2 bionty, a potom ještě 4, 2, 3, 4, no to není dost tak hrozný. Ale stejně se toho trochu bojím. Tak, co tady máme zlýho? Nebo dobrýho? 2 jedničky, ty nám budou něco tady generovat, tak nám to vygenerujou rovnou. Takže za každou jedničku dostanu 1 červený. Takže to jsou 2 červený katalyzátory. Pak tady máme nějakou trojici, nemáme tady žádnou trojici, to je špatný. Hele, ještě jedna jednička, takže ještě 1 červený. A rovnou trojice, takže to je ještě 1 červený.
Za trojici. Tak. No a potom mě zajímají, špatný jsou pětky, šestky. Pětky, šestky jsou dvě a tady to nedělá nic. Takže to jsou dvě chyby a já tady mám ale dva modrý chromozomy, takže jsem je vyblokoval, takže se mi nic nestalo, takže je to perfektní. A můžu pořizovat. Pořizuje žlutej. Je tam, může pořizovat za mě, za cizí katalyzátory. Takže on bude pořizovat nějakou mutaci, ale já si to musím dát sem na stranu, protože tady se bude dít všechno možný. Mně se to sem pak nevejde. Sem se nevejde asi stejně. Tohle nepotřebuje tolik prostoru. Já to radši udělám takhle dřív, než bude pozdě. Tohle bych mohl dát spíš sem nahoru. Žlutej bude tady, červený bude, teda modrý bude tady. No, tak, zatím takhle. Uvidíme, co se stane. Tak, takže já chci kupovat nějaký mutace. Můžu z aktivní řady, anebo z domácí řady, takže tady ty dvě, a to jsou jenom červený. Ta, která by se mi líbila. Tahle ta má ochranu proti kyslíku. Ale zvýšila se mi entropie, budu moct přidělit o jeden Beyond navíc. A sporů, ta je dobrá, tadyhle má ochranu proti teplu dvakrát. To abych se už podíval, co já budu chtít vyrábět. Červený chromozom mám jeden. A tady potřebuju maximálně dva, koukám. Aha, takže maximálně dva červený, víc jich nepotřebuju. No, takže, že bych se ochránil proti tomu teplu. A zároveň mi to za jedničky potom víc bude generovat. To asi si vemu. I když tamhle ta spora by se hodila, bych mohl nakupovat ze všech řad. To je prekérní situace. A já nebudu nakupovat ze všech řad. Nebo budu, nebudu. Já to stejně potom upgradenu na druhou stranu, takže tam bude něco jiného. No, takže to je jedno. Takže já kupuju za červený červenou. A to si přečtu a nakupuje to žlutej, takže to otočím, že už nakoupil. Chaperonové proteiny. Termofilní archea. Chaperonové proteiny, které pomáhají při správném skládání denaturovaných proteinů, umožňují těmto archeím přežít i při teplotách okolo 120 stupňů. Místo jednoduchých fosfolipidů obsahují jejich buněčné membrány také teplotně stabilnější dibifitanilieterové lipidy. Skládací konformace mohou být předány dál bez nutnosti využití genů a fungovat jako zásobník pro evoluční změnu. Jednotlivé variace jsou tak připraveny k použití v případě změn vnějších podmínek. Takže to jsou chaperonové proteiny, které umožní žít při 120 stupních Celsia. No, to je dobrý. To bych nechtěl. Takže to mi přidává jednu červenou kostku, respektive chromozom. Chromozom metabolismu, nevím, jak se jmenuje. Žlutý je chromozom specificity. Zelený chromozom entropie. Modrý chromozom dědičnosti a tohle červený prostě chromozom metabolismu. Jo? No, dobře. Takže chaperonové proteiny máme. A potom pořizuje tenhle modrý. Co se nám tam objevilo? Reverzní citrátový cyklus. Umí to schopnost dělení. To si asi koupím. A budu muset jít trošku sem. Takže, jenže já na to nemám. Já bych musel zaplatit, tak zaplatím dva. Zaplatím, ne, jo, zaplatím dva, když si koupit jinou barvu. A kupuju. Kupuju reverzní citrátový cyklus. Hydrogeobakterie.
Hydrogenobakter je extrémně termofilní a zároveň je jednou z nejprimitivnějších bakterií. Jeho jedinečnou schopností je využívání reverzního citrátového cyklu k fixaci CO2, k čemuž využívá vodík, tiosýrany nebo síru jako donor elektronů. Některé kroky mohou být katalyzovány minerálními látkami. Takže reverzní citrátový cyklus nám přidá žlutý chromozom, jedna z nejprimitivnějších bakterií. A dál můžu jít akorát tady na začátek, takže resetnu, nemám co, ale tady to otočím. Bionty, tak. A další událost, a už jsme v dalším období, období archaika. Rozpad Valbary. Pohyby tektonických desek. Před 3,1 miliardy let. Mohla být Valbara prvním superkontinentem na Zemi. Superkontinent však blokoval proudění tepla. A proto časem došlo k jeho rozpadu v důsledku přehřátí a zprohýbání astenosféry pod ním. Vzniklé souostroví skrápilo větší množství deště, který na sebe vázal skleníkové plyny z atmosféry a docházelo tak k většímu zvětrávání než u monolitického kontinentu. Takže aktivní je zase vesmír. Tentokrát oceán ne, ale pevnina. Teda pobřeží. Ze spoda vzniká jedno prostředí, takže odsaď. Protože to ze spoda je jediný aktivní. A je to radioaktivní pláž. Obrovské vlny způsobené tím, že byl měsíc mnohem blíž, mohly na okraji pláží zapříčinit koncentraci zrnek uranové rudy. Vysoká radioaktivita se stala soběstačným zdrojem energie pro biosyntézu. Radioaktivní monazit obsahoval dostupný fosfor. Takže měsíc za to může, že byl moc blízko. Máme tam dvě zelené many a dvě žlutý. Ze zhora vzniká jedno prostředí, takže zase odsuď. Je to oceán ozáření UV. Denní cykly UV záření dopadajícího na povrchové mořské vody termodynamicky zvýhodňovaly tvorbu RNA a DNA, které silně absorbují a rychle rozptylují UV o vlnové délce 250 nanometrů. Život již tehdy, stejně jako nyní, produkoval entropii rozptylováním energie fotonů a svým spřažením s vodním cyklem. Tak to máme ozářený oceán. Ten tam má málo many, jenom 3. A UV záření dovoluje maximálně 4 mutace, já mám 2, takže je to dobrý. A je zima, takže se to zase mění z tepla na zimu, můžu to překrejt. Ne, teď už to nebude tak jednoduchý, protože zatím nastavím pořadí hráčů, takže to je zelený, modrý, červený, žlutý. A přidělení, navázání parazita v aktivní řadě. Aktivní je tady. A tamhle. Takže sem se mi může navázat parazitách. Jo, to je špatný. Takže první zelený. Zelený parazit. Ten si musím hodit, jakou stranou se bude navazovat. 1, 2, 3 bude touhle a zbytek druhou. 1, takže touhle. On se chce navázat a chce modrou nebo žlutou kostku. Tu tady mám, takže se mu to povede sakra. Takže on se navazuje. Krade mi žlutou kostku. Nakazil mi můj organismus. Dobře.
Takže to proved on. Potom hraje modrej. Ten je tady. A může přidělovat. A já můžu přidělovat dva. Do refugí. Kam já je přidělím? Někam. Teď je zima. To by se mi mohlo hodit tady. V té zimě a za to nemusím platit. To musím platit tady. Takže že bych... Ježiš, tady je to ale hrozně zlý, tak tam nejdu. Já mám jeden katalyzátor, to bych toho moc neucpal. Já musím někam do bezpečí. Když půjdu sem, tak tady zase budu 100 let čekat a nic se nestane. Když půjdu sem, tady mi to nikdy nevyšlo. Tady to oživuje jenom jednička, jedna, dvojka. Sakra, v té zimě je to blbý. No tam nemá prostě cenu jít. Tam nemá cenu jít. Takže jílový jaldy nebo tohleto. Tohle je bezpečnější. Tak já půjdu zase do toho jílu. Já jdu do jílu s obouma. Ale je to dobrý, že tam jdu s obouma. Protože když jsem tady na modrým, jenom já modrej, tak potom můžu jednou ten autokatalytický hod přehodit, když se mi nelíbí, takže mi to třeba vyjde, jestli se na to vzpomenu. Takže to byl modrej. A teďka červený. To je parazit, ten se zase chce přisát. Takže jakou stranou? Tři, touhle. Chceš žlutou nebo zelenou? Nemám. A on by vlastně ani nemohl. Ať tam má, co tam má, tak nemohl. Musel by mít dvě kostky, takže tady já tady dvě kukradení ani nemám, takže má smůlu. Vůbec to nemusel řešit. A potom hraje žlutej. A ten, protože je tady, v té bakterii taky, tak může taky přiřetit dva. Ještě tam jeden zelený. A sem k němu nepůjdu. Já bych mu sice pomohl, ale pak bych nemohl dělat ten opakovaný hod. Ježíš, já jsem si tam zapomněl dát ten enzym. Tak to je blbý. No nic. Tak kam půjde žlutej? Žlutej by mohl jít sem. Tady jsou zlý pětky, šestky. A taky by mohl opakovat hod. Dobře, sice je to jenom na jedničku tady, ale dobře, tak půjdu na radioaktivní pláž. Teď už si to zase označím. Tady. A kde jsem? Tady. Tak. To by bylo přidělení. Autokatalytický hod. Takže. Čtyři kostky. Tady za to modrý můžu opakovat hod. Nechci 4, 5, 6 a chci 1, 2. 4, 5, 6 nechci a chci 1, 2. Takže tady z toho mi padlo jenom 5, což nechci. Takže opakuju hod. Chci 1, 2. Dvojka mi padla. A nechci 4, 5, 6. To prčic. Dobře, tak já jednou červenou oživím za dvojku. Jenže za tu čtyřku, kterou jsem zapomněl zabednit, tady, ona zase umře, ale dostanu za to aspoň ten katalyzátor navíc. No. Tak to byla chyba. A teď ten druhý, ten hází stejným počtem, tam oživuje jenom jednička a nechci 5-6. Jednička oživuje a 5-6 mi tam padlo, sakra, to je zlý. Takže jednička. Co on by mohl chtít, jemu je to jedno, takže oživím tuhle. A potom 5-6 zabíjí, takže zabije jednu manu, dostanu žlutej a zabije potom už, nebo vrátí toho Bionta a za toho mám taky kompenzaci. Tak to nebylo moc úspěšný, dobře, tady jsem si to pokazil sám, tady jsem nemohl nic dělat. Tak jdem dál. Darwinovský hod. Takže to je za tuhletu moment. Musím jít zase podle pořadí, takže zelený. Protože parazit taky háže, ale ten ještě házet nebude, protože ten háže vždycky, až to vyřídí ta bakterie. Takže modrej jo. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8. Tak tady nechci házet 5-6. Já jsem to měl udělat jinak. Proč jsem si kupoval tuhle druhou, když jsem si měl vylepšit tu první? No,
Ježíši Maria, už je to tady. Tak to je zlý. Takže nejdřív ty dobrý věci. Jednička, žádná. To je super. Potom. Teda ty špatné věci jsou 5-6. Trojce by mohla být ještě nějaká dobrá? Ne. Takže 5-6. 5-6 je tohle. No, to je přesně ta moje chyba, co jsem udělal. Dělal jsem tady chybu a tady taky. Kdybych měl vylepšenou tu mutaci, tak mě pětky nezajímají. Takže 2-6 bych krásně vyblokoval, nic by se mi nestalo. Ale já jsem to neudělal, no a proto musím teďka vyblokovat 4 chyby. 2 vyblokuju, takže tady těma dvěma modrýma chromozomama. Ale já mám ještě 2 přehozy. Respektive 2 kostky můžu přehodit. Za žlutý. Takže já ty 6 vemu a přehodím je. Dobrý. Tak to vyšlo. A ještě mi to vydělalo za jedničku a já mám 2 červený chromozomy, takže dostanu za 1 jedničku 2 katalyzátory. To já to přežil, já už myslel, že tady mě to voseká. Dobrý. Tak, potom červený, ten je mimo. Potom žlutej. Ten vlastně nemá nic. A potom teda, tady když dokončil, takže hraje tenhle zelený parazit. A ten má 3 kostky. Tak on má 6. Jenže má 1 přehoz, takže on ji přehazuje. Má 1. Kdyby měl červenou kostku, červený chromozom, tak by mi vygeneroval zelený katalyzátor ve své barvě. No, jenže mu má prdlajst, takže nic se nestalo. No, takže jsme to aspoň přežili. Tak 7. Pořizování za otočené bionty. Což jsou tyhle 2. Ale pořizuje i parazit. Takže, teďka nevím, jestli parazit pořizuje taky až po tom, co já pořídím. To se podívám, jestli to někde najdu. A myslím, že jo. Čeká, to byla ta 9, tady. Umělá inteligence pořizování. Hrou řízení Beyond vždy pořizuje za prostředky hostitele, to je jasný. Hráč určí mutace, které si parazit může za dostupné katalyzátory pořídit, jasně, pokud jich víc rozhodne kostka. Nejprve vylepšuje, než pořizuje další a využívá schopnost dělení, aby pořídil 2. Jasně. To je sice hezký, ale tady se nepíše, že by pořizoval až po mně. Sakra. To se mi nelíbí. Ještě se podívám na ten autokatalytický hod. Dělení, autokatalytický hod. To tady asi nenajdu. Asi ten parazit. No, to tady teďka nebudu řešit. Pořizování parazitem. Až parazit nemůže užít schopnost dělení při pořizování, kterou má jeho hostitel, jasně. Hráč za parazita. Cizí gen nebo endosymbion může kdykoliv darovat libovolný počet katalyzátorů do prostoru organismu, jasně. To mě ale nezajímá. Mě zajímá, jsem tady vždycky někde čet, že ten parazit může řešit věc až potom. Ale to byl právě ten darwinovský hod, to jsou ty hody. No. Já se, to je škoda, že to nefunguje i na tohle teda. Makroorganismus nechci. To by byl teda darwinovský hod, tam by to mělo být napsaný. Kde máme darwinovský hod?
Vytlačení parazita, to katalytický darwinovský. No to je ono, ne? Postup opakované hody biosyntéza. Akumulace chyb. Pořizování. No tak teďka asi jen tak nenajdu, ale pořizování tam nebylo napsáno, že by to pořizovali jindy. To je blbý. Já jsem to vždycky hrál tak, že jsem pořizoval já. A on až potom, takže já jsem mu to mohl vyplýtvat. No, uvidíme. A navíc tenhle parazit tady má vysokou koncentraci, jak když se připojil, tak jsem měl vyřešit to, že tady vznikla vysoká koncentrace kyslíku o hodnotě 1. Což by mi nic neudělalo, takže se nic neděje. Protože já mám 1 v obranu. No dobře, takže uděláme to tak, že on bude pořizovat normálně podle pořadí. Ale, no ještě bych se na to mohl podívat, ale nevím, jestli to mám takhle řešit. Mám to řešit? Když jsem to někde četl, tak to tam někde bude. Já se ještě podívám. Doufám, že to nebude 5hodinový let's play, jakože asi zatím to vypadá, že jo. Protože víc než 5 hodin mi ta kamera neveme. Takže, podíváme se na to znova. Pořizování. Nebo kdybych se podíval na to, na ten darwinovský hod. To tady asi neuvidím. Umělá inteligence parazita. Jeden biotop každé barvy, současně jasně, blablabla. Bla, bla. Pořadí hráčů je určeno jasně. Každý z parazitů je nepřátelský, automaticky se váží na hráče a pořizuje za jeho katalyzátory. Dokud se nespojí s organismem jako endosymbiont nebo cizigen, jasně, to víme, během fáze přidělení hrou řízeného parazita si náhodná strana jeho katy se vybere, jsem vybral. Dobrý, no, tak tady jsme se to nedozvěděli. Umělá inteligence biontu. Hrou řízené bionty dáme na kostičku, to nedělám nic. A i pořizování. Vždycky pořizuje za hostitele. Vybere si, co chce pořídit. A nazdar. Vždycky přihazuje kostky, když má žlutou, což mi ukradl, což udělal, pohlaví, že může protočit balík. Vždycky použije svou schopnost pohlaví na protočení balíčku, pokud nemůže nakoupit. Ale on většinou může. Červenou královnu neřeší. Takže tady jsme se to nedozvěděli. Když se podíváme na to. Přidělení, to mě nezajímá. Omezení nezajímá, navázání nezajímá. Moment. Vlastnictví, smrt hostitele ne. Tady to není. Dobrý. Vytlačení parazita nezajímá, přidělení HGT nezajímá. Autokatalytický hod. Tady by to někde mohlo být. Oživení many, smrt nezajímá. Vytvoření darwinovského života. Stavba bakterie, jasně. Sporná refugia jsme řešili. Fáze darwinovský hod. No, takže tady to nevidím. Darwinovský hod. Ale počkat. Jo, darwinovský hod mě zajímá. V pořadí hráčů musí učinit za svůj mikroorganismus. Tady bude napsáno, že prostě ten parazit hází až po té bakterii. Postup hod je proveden jasně. A pozor, hostitel nikdy neprovádí darwinovský hod za svého parazita ani za případné parazitem ukradené nakažené kostky nebo mutace parazita. Cože? Hostitel nikdy neprovádí. Jo, hostitel, to jsem já za něj. No ale teďka, když hraju já, tak je to, tak za něj musím házet, jo. Jinak za něj hází vlastník, to je samozřejmě. Každý bion se používá jako jeden chromozom, jasně, vaše bakterie, to je příklad, mě nezajímá. Opakované hody mě nezajímají.
Biosyntéza. To víme. Za jedničku. Barva taky ne. Akumulace chyb. Každá hodnota 5 nebo 6, jasně. Rušej to modrý. Parazit salmonely mě nezajímá. Varianta katastrofa kystíku. Nezajímá. No tak tady to prostě není. Tak já nevím, kde jsem to čet. Tak to musí být v tom pořizování. Že bych to nedokázal najít tentokrát. Cena, pořadí, pořizování. Tady je to. Pořadí. Pořizování se provádí v pořadí hráčů s výjimkou parazita, který vykonává své pořizování hned poté, co je dokončeno pořizování ze všechny bionty v hostiteli. Takže pořizování, ten darwinovský hod se asi má házet ne až potom, takže takhle to je. Takže jsem na to přišel. Ono to sice předtím nemělo vliv, jestli jsem za ní házal nejdřív nebo ne. Takže pořizování. Parazit pořizuje až potom, takže jsem to hrál dřív vždycky dobře. Až na to, že jsem asi ten darwinovský hod dělal taky až po něm, ale ten se má dělat podle pořadí hráčů, takže dobře. Takže zelený pořizuje, ale nepořizuje, protože pořizuje až po mně. Takže modrý. Modrý, tady jednou může pořídit. A co udělá, on si vylepší tuto. Nebo si vylepší tuhletu. Vylepší si tuhle. Takže já potřebuju zaplatit jeden červený. Což jsem taky hrál vždycky špatně, nebo kromě toho posledního let's play jsem platil tu barvu tý vylepšený, toho vylepšeného chromozomu, ale mám platit barvu toho tý mutace, takže platí, vylepšu to na druhou stranu. A tady máme, že jsem z chaperonového proteinu udělal polymerizace aktinu a tubulinu. Dírkonožci, prvoci eukaryota. Co pak to je? Jednobuneční dírkonožci používají k pohybu při chycení k podkladu a chytání potravy panožky, které vystrkují otvory ve svých vápenitých schránkách. Mnoho druhů využívá fotosyntézu buď za pomoci endosymbiotických řas nebo prostřednictvím zachování chloroplastů pozřených organismů k leptoplasty. Tvar jejich těl je utvářen polymerací aktinu a tubulinu. To už je skoro nějaký živočich. Tak, mi tady přibyde modrý chromozom. Takže jsem přišel o ty dvě ochrany tepla, mám jenom jednu, ale mám tady DNA, takže už mě ohrožují jenom šestky. Schopnost červený královny, mohl bych ukrást tu kostku zpátky. A potom je tady chemoselektivita, takže můžu kupovat za jakýkoliv barvy, cokoliv. A můžu protočit balík. Tak to byl nákup modrýho. Potom červený, to je parazit, ten nepořizuje. A žlutej. A já se podívám, co já tady vlastně chci. Takže já mám dvě červený, dvě modrý a jednu žlutou. Dvě červený, to znamená, můžu všechno s červenýma. Dvě modrý, to znamená, že můžu kromě Dickinsonie všechno. A jednu žlutou, to znamená, že nemůžu skoro nic, jenom tady ty dvě věci. Ploutvenky, ploštěnci. To je málo. No ale se furt lepší něco než nic. Protože ono, jestli mi to tady umře, tak se z toho budu těžko vyhrabávat. To by znamenalo, že teďka dvě červený mám, jednu žlutou mám, jednu modrou mám. No to mám víc než potřebu, to je dokonce škoda takhle plejtvat. Dvě zelený tady zase nemám. Ploutvenky, takže já můžu jenom ploštěnce. Já to snad asi udělám, abych... Se bojím, že tady něco přijde a zabije mě to.
To znamená, že já musím využít pořízení za jeden jakýkoliv katalyzátor. Počkat, platí žlutý. A přecházím teda na sucho, teda na, vznikám z mikroorganismu, přecházím na makroorganismus ve vodě. Budu ploštěnec. A za to musím zaplatit dva červený chromozomy, jeden žlutý, jeden zelený a jeden modrý. Tak, tohle zahodím. Zbylo mi tady něco? Jeden modrý mi tady zbyl. Parazit se nepočítá. Tady vlastně nechám, ale hodím na to ploštěnce. Ten bude mít jeden orgán a to je inkubační kokon, který mi dá ochranu před teplem. I bakterie je to modrýho, takže modrý půjde sem, potravní řetězec rostlin. Žlutej se stane cizím genem, mitochondrie, tím získám ochranu proti rakovině. Parazita to pohltí, ten se stane endosymbiontem symbiotické řasy, přidá další ochranu proti teplu. A tohle, a tím jsem ho pohltil a jde úplně ze hry pryč. To mám radost, že jsem se ho zbavil. Tak. A tohle jsou mutace, které jdou zpátky do domácí řady, takže do vesmíru, dolů. Takže máme ploštěnce, který se plazí někde v moři. A tím pádem modrý parazit. Vlastně teďka už je tady jako ten endosymbiont, takže pořizuje jako endosymbiont. Takže já můžu za něj, což využívám, platím teda, využívám platidlo toho modrýho, koho je ta, ten ploštěnec. A potřebuji koupit tady ty čtyři orgány, takže když si koupím tady krevní pigment, tak mi to přidá ochranu proti kyslíku. Jenže ten je zelený, to bych musel platit dvěma. To se mi nechce. Za červený to se tady nedá nic koupit. Já si to asi schovám. Já nebudu dělat nic. Tak, takže jdeme dál. Resetne se všechno. Refugia. Otočí se pořizovací bionty. Tak a další událost. Ale pozor, vzniknul mi makroorganismus a to se stane možná jedna věc. Že tady přeskočím pár milionů let. Pár set milionů let. Tady bude někde pořizování, tady přechod na makroorganismus, pořízení makroorganismu. Ztráta mutací. Kyslíková krize. Pokud jste prvním hráčem, který vytvořil makroorganismus, objeví se první rostlina a dostáváte se do věku kyslíku. Pokud balíček událostí ještě není v proterozoiku, to je to třetí a poslední období, což nejsme, jsme v archaiku. Odhoďte všechny karty událostí, dokud jako první na řadě nebude karta z proterozoika. Kdy už byl vzduch notně za mořem kyslíkem. Za mořem. To není moc dobrý, protože to bude teďka zlý. Tady to mohlo být ještě hodný. A teď už to bude zlý. A já už tady nic nevyrobím. Tak tohle všechno musím zahodit. Tak já to zahazuju. No, tím se to teda urychlí, no. No nevím. Jestli se tady ještě něco objeví, takže jdeme na to. Oscilace oběžné dráhy. Kosmické záření. Během oběhu naší sluneční soustavy kolem centra galaxie dochází každých 64 milionů let k jejímu vychýlení nad rovinu galaktického disku mimo magnetický štít Mléčné dráhy.
Sluneční soustava je tak vystavená mračnům prachu, fragmentům supernov a kosmickému záření vznikajícímu na čele galaxie řídící se vstříc obří kupě Virgo. A aktivuje se vesmír, který aktivní je. Pobřeží ne, ale pevnina jo, poprvé. Vznikne radiace, to říkal, to bude zlý. Tyhle ty jsou chráněný, takže tady. To zničí manu. Zničí to manu. Potom vznikne vysoká teplota, teplotní štítů, tady mám hromadu, to se mi nic nestane. Rakovinový hod. Takže kolik jich tady máme? 2, 3, 4, 6, 7 kostek. 2, 4, 5, 6, 7. A mě zajímají jedničky. Jedničky mi generujou... Já se musím podívat radši. Rakovinový hod. Každý makroorganismus tu utrpí atrofii za 5-6. Pokud mám ochranu proti rakovině, jakože mám, tak jenom za 6. No ale tady bych měl dostat za jedničku, bych měl dostat nějaký... Musím se podívat na D8. A BCD. BCD. 8, 7, 8 tady. Tady za každý hod hodnoty 1 je vytvořen jeden katalyzátor. A barvu si zvolím, jakou chci. Dobře. Takže dva katalyzátory dostanu. Jaký já chci? Já chci žlutý a zelený. Že žlutý si vemu. Katalyzátory říkám. Tak. A 5-6 tady nepadlo, takže nic se neděje. Sice padla trojice, ale to tady v tom nemá význam. Potom maximálně 3 mutace. To se mě netýká. Žádný mutace nemám. A je zima, a to už je druhá zima v řadě, takže to už mě zajímá. Takže si to nechám takhle přehozený. Tak, nastavíme pořadí hráčů. Červenej, zelenej, žlutej, modrej. A přiděluje červený, jasakra. Navazuje se v aktivní řadě, já jsem ve vesmíru. A on se tam může navázat. Takže jakou stranou? Druhou. Protein X. Tady má taky něco napsaně. Centrální dogma molekulární biologie zní, že přenos dědičné informace na molekulární úrovni je zprostředkován výhradně nukleovými kyselinami. Prionová onemocnění toto porušují. Šíří se bez účasti RNA nebo DNA. Je možné, že dosud neidentifikovaný původně buněčný protein, protein X, přeměňuje normální proteiny na vadné, které se následně zhlukují a vytvářejí uvnitř buněk nerozpustné agregáty. Takže tímhle se chce navázat. Ten parchan se naváže, to snad není pravda. Protože on mi ukradne, tady nakazí mi orgán. Nakazí mi můj inkubační kokon. Jinak nakazil parchant jeden. Tak, no. Potom hraje zelenej, to je tady ten endosymbiont, ten už nemůže nic dělat teďka. Žlutej, to jsem tady, já můžu přidělovat. Já nemůžu nic, protože... Jo, můžu. Můžu dva, mám tady jeden systémový a jeden tady. To není, nepočkat, to není. Takže já mám jeden systémový furt, takže můžu dva. Dobře. Takže já ho zase dám sem, když už jsem tady. Je zima furt. No, dobře, takhle. Moment, mohl bych to tady zaplácnout. Jedním, jo. Pětky, šestky mě zabíjí, nechám to takhle. Potom hrajem modrej.
Ten taky může, ten tam má dva, takže víc jich nemůže dát. Takže nemůže nic, ale může zaplácnout tu čtyřku, která mě minule tedy ohrožovala. A ještě kdybych tam dal takhle dva, tak bych zaplácl i pětku a už mi by vadila jenom šestka. To vyšlo. Tak, autokatalytický hod, takže čtyři kostky. Zajílový haldy. Šestka nepadla, takže je to dobrý. Je zima, takže jedna, dva mě zajímá. Jednu oživím. To jsem to udělal teda. To není moc. A tady nic jiného se dělat nebude. Takže to je všechno. Mohl bych to oživit. Ale to by byla hodně chudá bakterie teda. Měla jeden chromozom modrý. No, ale zase by byla o trojitá ochrana proti chybám. No. Já to ještě jedno kolo vydržím. No a potom tenhle, ten taky hází čtyřma. Šestka. Sakra. Dvě jedničky, zrovna dvě tady oživuju. A ona musí, ta blbá šestka, padnout. Aby mi to prostě zabilo. Jak enzym, který tady není, tak manu a dostanu žlutý katalyzátor. No tak. Darwinovský hod. Takže teďka už víme, že parazit Darwinovský hod může začít, takže hezky začne. Má tři kostky. Nemůže nic přehazovat, ale má jednu ochranu proti chybám. Tak má 4-4-4, takže se mu nestalo nic. Nic nevyrobil. Úplně k ničemu tam je. Potom samozřejmě můžu jedině já, protože modrej má tuhletu toho ploštěnce. Počkat. Mikro plus paraziti. No dobře, za parazita jsem hrál, ale tohle už není mikroorganismus. Za ten se nehází darwinovský. Takže jdeme dál, pořizování. Červený pořizuje až potom, takže zelený. Zelený může pořídit něco. Orgán. Pořídí teda žlutý orgán. Tady ten krevní pigment, aby zvýšil ochranu proti kyslíku. Takže to byl zelený. Pořád ale není jasný z těch pravidel a nikde jsem to tam nevyčet. Když tenhle zelený byl původně parazit, teďka je to endosymbiont, tak jestli on má si to kupovat ty orgány náhodně, jak parazit nakupuje třeba mutace, anebo jestli za něj hraju už já, když jsem ho pohltil, a vybírám si, co si chci koupit. On v tom takový velký rozdíl není. Ale tohle tam prostě vysvětlený není. Takže nevím. Takže já za něj hraju jako já. Ale zdá se mi to divný. No. Tak potom hraje žlutej. Pořizuje za mě, takže pořídí zase něco žlutýho. Tentokrát je to srdce. Tak. Potom modrý, ale ten už nemá nic. Takže to je smůla. To jsem si mohl půjčit tady od toho. Nebo on mi ho mohl dát. Ale to jsem měl dělat asi, když on byl na řadě. To se tam, myslím, taky nedočtu. A teď jsem četl někde ve fóru, že si může ty, když jsou tam oba, ty bionty, ten modrý i žlutý třeba, takže si můžou kdykoliv posouvat nebo přehazovat ty katalyzátory, jako půjčovat. A tím pádem můžou teda zamezit tomu, aby ten parazit kdykoliv cokoliv koupil, protože když těsně předtím, než on bude nakupovat, já bych všechny katalyzátory přesunul vždycky tomu druhému a on by neměl za co nakoupit, tak to se mi zdá jako blbost. Takže to nedělám. No a teďka pořizuje teda parazit, ale ten teďka nemá opravdu za co pořídit, takže má smůlu. Ani jsem nemusel dělat žádný čachry.
Takže resetnem. Refugia. Otočíme Bionty, který bych věděl, že jsem s nima ještě nepořizoval. A jdeme na další událost. A další událost je Mackenzieská čedičová záplava. Sopečná událost. Před 1,3 miliardy let pokryla většinu kanadského štítu záplava čedičové lávy, která je podobně tekutá jako voda, ale má podstatně vyšší hustotu. Došlo tak k zaplavení obrovské oblasti a reakce lávy s usazenými horninami vyprodukovala značné množství skleníkových plynů, metanu a oxidu uhličitého. Vulkanické plyny navíc způsobily kyselý déšť. Čedičové záplavy patří mezi hlavní příčiny klimatických a biologických změn. Kyselý deště si pamatuju ještě za komunistů, když tady byl smog a začalo pršet, tak se tomu taky říkalo kyselý déšť, ale to bylo asi něco hodně slabýho oproti tomuhle. Aktivní tentokrát je oceán a zase pevnina, radiace, ochráněný a tady to zabije enzym. Tady to ale zabije manny. Tak, potom ze zdola se tvoří jedno prostředí. Teplé tůně. Toto geologické nastavení, poprvé předvídané Darwinem, poskytovalo podmínky vzdálené chemické rovnováze, volnou energii, zásobování CO2, CO a teplo, díky kterému byla syntéza některých biomolekul energeticky příznivá. Ale sem se mi to nechce vejít. Tady mám nějaký velký mezery. Protože se musím dát ještě ty many. Takže modrá, zelená, červená. Říkám zelená. Tak. A co se děje dál? Dál je tady potom výkyv teploty. Ale toho já se nebojím. Já proti tomu mám štít. Ale parazit je červený, on proti tomu má taky štít, je takový parchant. Ale je to vlastně dobře, protože kdyby on umřel, tak já tady ztratím tu kost, ten chromozom. Takhle ho furt mám, i když je nakažený. Maximálně 3 mutace a dvojitý teplo. No, láva tekutá jako voda, to bych nechtěl. To byla událost. Nastavíme pořadí hráčů. Jedna žlutej, červený, zelený. Přidělení. Takže modrej. Přiděluje. Nemůže přidělovat nic. Má všechno přidělení. Dvě. Jo, víc nemůže. Žlutej. Má taky dvě. Nemůže. Červený. Nemůže nic přidělovat. Ten už je přidělený. A zelený. Ten je tamhle endosymbiont. Takže autokatalytický hod 2, 4, 5. 5 kostek. Za modrý. A já zapomínám, že to můžu přehazovat, když se mi to nelíbí. Takže co tady máme? Máme teplo. 1, 2, 3 chci. 1, 2, 3. Hezky. Tak to jo. Oživuju 4 many, ale jsou tady už jenom 2. Takže oživuju všechno. A nechci 5, 6. To tady není. Takže je to super. Dvojici jsem hodil, takže oživuju další organismus. Ani nemusím opakovat házení, takže z tohohle mi vznikne druhý modrý organismus. Tohle jde pryč. A co pak to máme? Lipidový svět GNA. Mořská bakterie. Prvními strukturami schopnými replikace mohly být lipidové buňky s dědičnou informací uloženou v rámci celé své kompozice, různým typem a zastoupením jednotlivých molekul v membráně. Jedná se o rozdílný způsob uložení informace oproti RNA nebo DNA, u kterých je kódovaná specifickou sekvencí bází. Takže to je lipidový svět, který tady bude mít
velkou ochranu proti chybám, ale žádnou proti teplotě a kyslíku. Je to modrý, já to nechám teda tady. Nemám za co nakupovat, to je teda blbý, nemám za co generovat. Takže ono to umře, já to můžu nechat tady klidně. Nebo tady, jo. Nebo tady. To stejně umře. I když to má nějakou silnou ochranu. Takže to byl autokatalytický hod. Tady za to jsem ještě neházel. To máme 2, 4, 5 kostek. Taky musím oživit. Takže já chci 1, 2, 3. 1, 2, 3. A nechci 5, 6. Sakra. Já to oživím. A zároveň to zničím. Takže dostanu žlutý katalyzátor. Mám to oživovat? Já to asi oživím. Jako lepší už to nebude. Takže dvě stejný jsem hodil, takže oživit to můžu. Takže já oživím tady něco na radioaktivní pláži. A to bude tentokrát žlutýho. Tohle nic teda. A je to kovy katalyzovaná glykolýza. Tato metabolická dráha, první krok při kvašení, je využívána téměř všemi organismy a účastní se jí i řada enzymů. V teplých mořích archaika však probíhala také za přítomnosti katalyzátorů v podobě rozpuštěných kovů nebo aminokyselin. Respirace je pozdějším vylepšením glykózy s podstatně více kroky. Takže tohle je kovy katalyzovaná glykolýza, to jsem snad ještě nikdy neměl. Ta má zase jenom tady specificitu na přehazování, žádnou ochranu proti chybám, takže to taky umře rychle. Ještě rychlejší asi. No a já můžu pokračovat na darwinovský hod. Mikro a paraziti. Mikroorganismy, takže modrej, nic. Až tady. Tady bude házet. To si posunu na chvíli stranou. 2, 4, 6, 7 kostek. 2, 4, 6, 7. Teď tady padnou samý pětky, šestky. To by mi ani nevadilo, vlastně mám hodně ochran. To mi vlastně nevadí moc. Tady to bych měl přežít. Tak. 5, 6 tady nepadlo vůbec. Když mám zrovna takovou obrovskou ochranu 4. 4 špatný kostky mohly padnout. Takže máme tady jedničku. Ta mi generuje jeden modrý. Negeneruje mi nic, protože nemám žádný červený chromozom. Takže nic. Potom mám tady nějakou trojici. Mám. Mám tady dvě trojice dokonce. Dobře. A za trojici mám jeden modrý. Takže dva modrý jsem vydělal. Tak potom hraje žlutý. Darwinovský hod. To je tady 2, 4, 5 kostek. Tak tady teda to bude umírat. Já jsem mohl ještě jednu přehodit, mohlo mi tam... Tam už třetí trojice by mi nepadla, takže to nevadí. Tady budu ale přehazovat třikrát. Nebo tři kostky. Takže já chci... Já nic nechci vlastně, tady mi to taky nic nevygeneruje. Já jenom nechci 5, 6, což mi nepadlo, takže je to dobrý. Takže nic přehazovat nebudu. Zázrak. No. Trojice nepadla. Mohl bych riskovat a hodit, aby mi padla trojice. Jenže by mi padla nějaká chyba a už by mi to umíralo. To určitě. Tak potom červený. To je parazit. Ten má tři kostky. Jedna, dva a jedna. Takže žádná chyba. On je sice červený, ale není to chromozom, takže mi to negeneruje. Bionty nebo generujou. Bionty generujou taky přece. Je, já jsem se předtím okrát. Jsem hodil jedničku. No jo, takže to generuje dva červený. To bych mohl ještě napravit.
a dát si ten jeden, co jsem měl, protože minule jsem hodil taky jedničku, mám takový dojem. Ale neměl jsem červenou kostku, tak jsem si řekl, že to nic negeneruje. Ale to nevadí. Tady nevadí, že nemám chromozom na tom. Můžu mít bion, tak generuje to taky. To se počítá. Jenom se to nepočítá, když se přechází na tu další makro věc. Tam musí být jenom chromozomy, tedy kostky. No nevadí, ale to jsem se okrad, to nevadí. Radši to napravovat nebudu, ještě náhodou bych to udělal špatně a byla by to chyba. Takhle je to jenom v okradení se a to ještě jde. Takže to se mi vyplatilo. A zelený není nic, takže nic. Takže pořizování za otočený bionty. Takže za modrý. Za modrý můžu pořizovat tady a tady. Já, tohle je teda taková bezpečnější bakterie už, to je ploutven, ne, ploštěnec. Tohle je ještě hodně jako náchylný na umření, takže tohle to budu radši vylepšovat. I když já můžu asi oboje. Takže já pořídím nějakou mutaci, která mu tady pomůže. A kterou já potřebuju, se podívám taky. Červenou všechno nepotřebuje. Takže kdybych tady ty dvě, Dickinsony a mořský rasy, nepotřebuju červenou. Pořizování. Ale já mám modrý dvě. Rozhodně potřebuju zelenou. Takže já potřebuju zelenou a tu si koupit můžu, takže tu si koupím. Takže pořizování za jeden ten, takže já chci zelenou, ježišmarja, to musím zaplatit dva, já nemám zelený katalyzátor. Dva stejný musím zaplatit. A nebo co, kdybych si koupil támhle tu modrou, ta způsobí vysokou koncentraci kyslíku a rovnou mě to klepne, tak to nechci. Nebo mě to neklepne a klepne to jenom v ostatní, v oceánu. Se musím podívat. A nebo chci to vůbec? Mám to teďka řešit. Zvýšilo by mi to. Tu nechci, to by mi přidalo zase modrej. Těch už mám milion. Ať to dělá, co to dělá. Já chci tu zelenou, takže já musím zaplatit dva. To se mi nechce. No, ale musím, no. To se dá dělat. Takže já si tady kupuju chemiosmóza buněčné dýchání. Purpurové proteobakterie. Proteobakterie, mezi něž patří i patogeny způsobující tyfus a mor, využívají dýchání k fixaci CO2. Dýchání umožňuje tvorbu ATP, k čemuž je potřebný protonový gradient napříč buněčnou membránou a redukované produkty glykolýzy nebo citrátového cyklu. Jako finální elektronový akceptor slouží síra nejdusičňany nebo v případě aerobní dýchání kyslík. To je buněční dýchání. Dostanu za to tady jeden zelený chromozom. A to už je druhý. Tady mám jeden systémový. Takže můžu umisťovat tři bionty. Celkem, což mě teďka na nic, protože já mám stejně jenom jeden, takže už to nepotřebuju. Ale hlavně mě to chrání před vysokou úrovní kyslíku. Takže to bylo pořízení jedno. Potom pořizuje žlutý. Ne, počkat. Tady mám ještě pořízení a tady. A já bych se mohl koupit, abych to ochránil, tak bych mohl koupit něco, co jsem nikdy nekoupil. A to je vitamín a... Vitamín ne, nemám zelený. Je to sakra bylo. Vitamín, najdu tady vitamín, asi nenajdu. A vitamíny D6. D6, tady je to. Nebo není. Antioxidační štít, a to bude pořízení.
Nebo přidělení, uvidíme. Pořízení nebo přidělení, to by mělo taky být nějak rozdělený, tady je to jasný. Přidělení, jsem v přidělení? Ne, takže to stejně teď udělat nemůžu. Ale kdybych tam dal červený, žlutý nebo modrý katalyzátor, tak tím vytvořím antioxidant, kdybych udělal prostě na tu kartu. A ten mi zvyšuje, nebo může být utracen na snížení poškození událostí vysoké koncentrace kyslíku, takže je jako zelený, ale musím ho utratit, takže o něj přijdu. Jako zelený chromozom. Zelený chromozom mi zůstává a chrání. A nebo kdybych sem dal zelený katalyzátor, tak je to vitamín a ten zvyšuje ten antioxidační štít o 1, jako kdybych měl další kostku. A ještě ho můžu utratit na snížení dalšího poškození, takže jako 2. Jako kostka a ještě ho můžu utratit. Ale to se dělá v přidělení, takže teďka ne. Teďka pořizuje další. Takže co dalšího bych si mohl pořídit? To už musím tady plánovat. Takže já mám zelený, žlutý a 2 modrý. Zelený, jeden zelený, má tady něco, jeden zelený, žlutý, 2 modrý. Tady nic takového není. Potřebuji červený. A nebo že bych hrál na modrý. Dickinsonia. To by šlo. Modrej nebo žlutej. Žlutej mám. Modrej nebo zelený. Já zase na to nemám. Takže modrej skoupím. Utratím jeden modrej. Ještě nevím teda, co vím, protože nic jiného nemůžu. Tohle je neaktivní řada. Ale já tohle nechci. To mi způsobí ten... To mi nevadí teď už. Já nevím, jestli to chci. A já to chci. Jinak bych kupoval tohle, ale to nemůžu, takže mám smůlu. Budu mít další modrou. Tak co pak to je? tmRNA. Pokud mRNA ztratí terminační kodon, ribozom podle ní vyprodukuje vadný protein a navíc dojde k jeho zablokování. Pak tmRNA umožňuje restartování ribozomu pomocí speciální sekvence, která vypudí nekompletní mRNA a kóduje značku. S jejíž pomocí buňka pozná, že má tento vadný protein rozložit. Tak to je modrý chromozom. Způsobí to vysokou koncentraci kyslíku v oceánské řadě. V oceánu nic jiného není, takže jenom tady. A já se podívám ještě, jak to přesně funguje. O hodnotě, podle mě to způsobí o hodnotě, kolik já mám těch zelených chromozomů, takže o hodnotě 1. A působilo by to na všechny ostatní, ale tady nikdo jiný ostatní není. Vysoká koncentrace, nebude to tady někde? Asi nebude. To bude někde v mutacích pořizování. Kde jsou přidělení, pořizování, pořízení nové mutace, znečištění, tady to je. Pokud pořizujete mutaci nebo navazujete parazita s účinkem znečištění, pak je mutovatný organismus, respektive parazit, okamžitě původcem útoku vysoké koncentrace kyslíku oproti ostatním organismům. Včetně případných hostitelů a parazitů. Počkat. Pak je mutovaný organismus původcem útoku vysoké koncentrace kyslíku proti ostatním organismům. Aha, ostatním. Kteří s ním sdílejí domácí řadu. Útok je vyhodnocen až na to, že jeho extremita je rovna počtu zelených chromozomů. Mutovaného organismu nebo parazita. Jasně. Takže na mě to nefunguje, funguje to jenom na všechny ostatní. Kdyby tady byl někdo jiný ještě z vody, tak na něj bych útočil vysokým kyslíkem o hodnotě 1 a on by to musel řešit. To bylo teda druhý pořík. Zase jsem to udělal blbě. Já jsem si měl vylepšit tuhletu, aby mě nezraňovali pětky. No jo.
Já to vždycky zapomenu. Vždycky pořídit první mutaci a hned potom, jak to dá jí vylepšit a pak dělat další věci. Ale třeba to přeživu, uvidíme. Takže další, no ještě jsem tady, tak tady taky pořídím něco za nepořídím, za modrýho nejde nic pořídit. Tak to nemůžu tady dělat nic. Takže žlutej, ten je tady, nemůže dělat nic, ale tady u sebe může dělat něco. To dám teda sem. A co může dělat tady? Tady může dvakrát nakupovat. On je tady z té řady. Hele, já jsem byl vlastně z... Ne, já jsem byl z vody. Dobrý. Já jsem tady z pobřeží, takže můžu z pobřeží a z aktivních. Tady ty tři si můžu koupit. Tak co já potřebuju? Já potřebuju modrý proti chybám. Určitě jo. Takže bych si koupil toto. Já nemám modrý. Kašlu na chyby, mám hodně převozu. Koupím si žlutý, jo. Ty nepotřebuju. Chci tady něco víc žlutých. No, docela dost věcí. Tak jo, já si koupím žlutou. Udělám, teďka neudělám tu chybu, koupím si tady tu žlutou. Kontrola hustoty populace. Trubenky eukaryota. Trubenky jsou nejprimitivnější známí živočichové, kteří chytají a pohlcují bakterie nebo organické zbytky pomocí speciálního límce. Skupinové reakce pro regulaci populace a tvorbu planktonických kolonií jsou řízeny feromony. Jedná se o krok směrem k mnohobuněčným organismům. Takže kontrola hustoty populace. Dostanu tady tu ten chromozom. Tady za to jsem pořídil. A druhý pořizuje a ten vylepší. Zaplatím zase žlutou a vylepším tuhle tu kartu. Tuhle tu mutaci na trávící trubice, hlístice. Až 80% všech živočichů na Zemi tvoří hlístice. Jednoduché, červům podobné organismy s trávicí trubicí zakončenou otvory na obou stranách. Povrch jejich těl je chráněn kutikulou, jejíž pravidelné svlékání je iniciováno hormony podobnými ekdysonu. Živí se jako predátoři nebo parazité a vyskytují se téměř všude od vnitřností obratlovců po půdu. Fuj, tady byl. Takový humus. Tak. To byl žlutej, který může ještě tady něco vyvádět, ale nemůže. Takže červenej. Jenže červený může, no. Já jsem ve vesmíru a on nemůže si koupit, protože má jenom jeden modrej a tady nakupovat nemůže. To je dobře. Takže resetneme, tady není co, takže jenom otočím bionty, který bych věděl, že budou pořizovat. Událost. Dusíkový hladomor. Kyslíková událost. Ajajaj, to bude zlý. Každý zemědělec ví, že kořenové hlízky určitých rostlin produkují pro život nezbytné dusíkaté látky. V hlízkách žijí bakterie schopné redukovat vzdušný dusík na amoniak. Když vzrostla koncentrace volného kyslíku v atmosféře, došlo k oxidaci tohoto vydatného hnojiva zpět na nedostupný plynný dusík. Nová ozonová vrstva navíc zabránila produkci volného dusíku vlivem UV záření. Život na Zemi prodělal dusíkový hladomor a negativní zpětnovazebnou kontrolu produkce kyslíku. A to způsobilo 3 vlny radiace. Ochráněný, tady to není, takže 1, víc jich tady není. 1, 2, 3. Tak, takže tyhle ty refugia už jsou úplně umrtvený a nemůže tam nikdy nic vzniknout. Teplota osíle 1 a kyslík osíle 1.
Takže teplota v pohodě, kyslík v pohodě. Parazit, co na to řekne? Parazit. Parazit chcípne. To ho vyřeším pak, nebo teď ho vyřeším, dobře. Protože on nemá proti teplotě má obranu, takže dobrý, ale proti kyslíku nemá. Takže utrpí atrofii. To byla moje kostka. Můj orgán umřel kvůli němu. Co je tady dál? Tady máme lipidový svět, který proti teplotě nemá ochranu, proti kyslíku má. No ale nejdřív je to proti teplotě, takže jedeme nejdřív teplotu. Nemá ochranu. Takže zase dostane atrofii. A nejdřív se atrofujou mutace. Takže jednu z těch mutací. No. To je blbý. Tak tuhle, no. Takže oni přijde a vrací se do vody. Do spod. Potom tady teplota taky nemá. Sakra, to je blbý. Takže já si vyberu tady to. Tím pádem se mi nezmění stav té mutace, protože kdybych atrofoval tady tu druhou, tak by se mi to zhoršilo na tu jednoduchou. A ohrožovaly by mě zase pětky, šestky. No a potom je to kyslík a ta je ochrana proti němu, tady to v pohodě. To už jsem vyřešil. Tak. A je, nemění se teplo, takže je furt teplo za dva. Tak zelený bude první, to je tady nastavení pořadí hráčů. Modrý. Tak. Přidělení zelený, nepřiděluje. Modrý. Modrý. Tohle jsou modrýho. Teď nevím, jestli se sčítají všechny ty entropie, já myslím, že se nesčítá ty zelený. Ale řešit to teď nemusím, protože já v tom limitu dávno jsem, protože já můžu přidat jenom jednu. Žádnou tady nemám. Takže já si přidám, kam to přidám? Tady je to hrozně nebezpečný, nemám to čím zaplácnout, takže tam nechci. Tady se musí platit a je to bezpečný, ale moc to neoživuje. Tady to oživuje úplně nejmíň. Takže já asi zaplatím a půjdu sem. Půjdu sem. Zaplatím ten jeden katalyzátor. Speciální refugium, kde se musí platit. Tak potom žlutej bude přidělovat. Taky tady nic nemá přidělený, takže je to jedno. Jakou má entropii a přidělí se. Ten se asi přidělí sem, aby nemusel platit. No na druhou stranu, kdyby šel sem, tak tady mu to furt bude vydělávat ty katalyzátory, protože tady to bude hodně umírat. To jo, to udělám. Tak, já jsem si tady posunul tohleto teď, mám takový dojem. Tak. Takže co? Navázání parazita, parazit je navázaný. Takže autokatalytický hod se bude dělat za tohle a tohle. A tady jsem si měl dát ještě, že je to darwinovský hod, tady to. A tady to. A tohle to je rakovinový hod. Tak, zatím je toho tady málo, takže to nemá extra význam. Takže autokoťák. Tu mám jenom dvě kostky. 5, 4. Super. Nic neoživím a rovnou mě to zabije. Pětka. Takže já se vracím domů. Dostávám kompenzaci ve své barvě. Tamhle žlutý, ten provede něco úplně stejného. 1, 3.
teplo na trojce oživuje. Ne. Dám, oživím zelenou. A trojka zabíjí. Jo, jedna, tři, počkej. Oživu dvě. A zabiju jenom jednu. Aha. Tak zabiju tu zelenou, protože potřebuji zelený katalyzátor. Aspoň si to myslím. Tak. Darwinovský hod. Takže Darwinovský jsou tyhle ty dva. Tenhle je modrý, tenhle je žlutýho. Modrýho, žlutýho. Takže modrý, první hází Darwinovský 2, 4, 6, 7, 2, 4, 7. A to nemám vylepšený, takže nechci pětky, šestky. Ježiši Maria. Tak tady máme 5, 6, 6, ale to mi nevadí. Začneme tím dobrým. Jednička mi nic negeneruje, nemám červený chromozomy. Trojice, aspoň trojice mi vygeneruje jeden modrý katalyzátor. Tak a tyto špatný jsou tři chyby, ale já mám ochranu 4, takže se mi nic nestalo. Vyřešeno. Tak a teďka začne žlutej. To je tady, to je 2, 4, 5, 6. Toho zajímají jenom šestky, který nemám hodit. Šestku nechci. Šmaria, ale to je špatný. Šestku teda přehodím, mám tady tři přehozy. Tři kostky můžu přehodit a chci teda jenom jednu přehodit. Na něco jiného než šest. Ura. Tak, takže mám tady dvě jedničky. To zase nemám červený chromozomy, nic mi to negeneruje. Mám tady trojici. Nemám, takže vůbec nic. Ale aspoň se mi nic nestalo. Dobrý. Červený taky hází. Ještě, že to tady mám, ty pomůcky. Jo. A že to tady mám napsaný. Mikro a paraziti. Tak ten by měl být taky označený Dčkem, že jo. Protože dělá Darwinovský hod. Tak, ty paraziti, jsi to chtěl tady přežít. A mohl by hodit jedničku, aby mi vygeneroval nějaký červený ty katalyzátory. Hodil jedničku, dobrý. Takže to je jeden červený a dvojka nic nedělá. No, aspoň k něčemu je. Takže, další krok, pořizování. Pořizování za otočený bionty. Takže zelený pořizuje. Tady nemám zelený. Já už chci vylíst na sucho. Ale nebudu platit dva za jeden. Ne, ne, ne. Nechám to být. Takže zelený nebude dělat nic. Modrý, ten je tady, taky nebude dělat nic. Ale tady. Tady něco dělat bude. Potřebuji ty červený. Aktivní řada a já jsem z vody, takže jenom tyhle dvě si můžu koupit, takže já chci červenou. Já ji chci jenom, aby mi generovala věci. Když budu mít jednu červenou, tak to je tady rameno, nožec, to je ten úplně nejlehčí, ten nechci. Chci něco složitějšího, aby to bylo zábavnější. No to bych červenou nepotřeboval. Tři modrý mám. Nemám. Já ani nemám tři modrý, já nic nemám. To vypadá, že to mám hodně, já nemám nic. Prostě červenou si koupím. Zaplatím jednu červenou a kupuju si toto. Ribozomální RNA. Různobrvky žlutozelené řasy. Různobrvky mají tendenci tvořit kolonie, buď jako jednotlivé buňky, nebo jako soubuní. Jejich žlutozelená barva je zapříčiněna obsahem různých xantinů a chlorofilu. Jako u všeho života v RNA světě jsou jejich proteiny produkovány ribozomy. Komplexními molekulárními stroji tvořenými z poloviny ribozomální RNA a z poloviny proteiny. Tak to je moje ribozomální RNA. Zase jsem si nevylepšil, ale nevadí. Řekněme, jako, že abych to zamaskoval, tak
Já to takhle plánoval. To byl jeden nákup. Ale teď mám ještě druhý nákup. A ten využiju na vylepšení mutace, na vylepšenou mutaci. Takže který se zbavím, tahle nemá žádný vlastnosti, takže sakra, to je zelená. Já musím zaplatit dvě. Protože nemám zelenou. Ale musím. Musím to prostě dostat na tu vylepšenou stranu. Hyfy. Chytridomycety. Chytridomycety. Chytridomycety, primitivní houby žijící ve vodě, půdě nebo jako anaerobní střevní parazité, jsou mnohobuněčnými příbuznými živočichů. Mnohobunečnými příbuznými živočichů. K výživě a růstu využívají hyfy. Rozmnožují se nepohlavně pomocí sporangií, ale mohou produkovat také pohlavní zoospory. Symbiózou houbových hyf a kořenů zelených rostlin vzniká mykohyza, která rostlinám usnadnila kolonizaci souše. Oh. Takže už se připravuju na tu souš. Ještě teda nejsem makroorganismus, ale už na to mám našlápnuto. Tak a to bylo druhý pořízení tady, takže jsem to napravil. Konečně mám vylepšenou, už jenom šestky uhrozej. Tak potom modrý tady nic, že už žlutej. Tady může nakupovat žlutej. Tady nemůže, nemá z čeho. No a kdybych tady spolupracoval s tím a půjčoval mu ty katalyzátory, tak bych se na tu souš dostal. A ještě je čas, on si na to vydělá. Snad. Takže já tady můžu pořídit něco. Vylepšený to mám. Trofy jsem dostal, to je blbý. Já jsem odkaď, já jsem z pobřeží, takže tady můžu taky nakupovat. Tady ty tři. Modrou nemám, zelenou mám. Já jsem si vybral zelenou předtím, abych mohl něco nakoupit, takže kupuju tohle. A zelenou už mám. Až je to způsobí vysokou koncentraci, tam mě nikde neurozí, jsem vždycky někde jinde. Tak jako na co mi to bude, dvě zelený? Asi na něco, jo? Pořád. Všechno tady potřebuje modrou, no tak to jsem. A zelenou taky všechno potřebuje, ale tu už mám jednu. To bych mohl, ramenonožce nechci, dám si sem do spod. I když možná na ně dojde. A tady to hvězdice, no tak to chce hrozně moc, tam na to se nedoškrábu. A jinak všechno potřebuje dva zelený, takže já ten zelený si stejně koupím. Takže zelený chromozom, mutace, která mi dá chromozom. Symbiotický chloroplast, fotosystém 1 plus 2, minus synice bakterie. Matka všech ekologických katastrof, kyslíková krize, byla způsobena synicemi. Ty byly prvními známými fotosyntezujícími organismy schopnými získat z vody protony a elektrony. Za současného uvolňování kyslíku, chloroplasty, umožňující rostlinám získávat energii a fixovat uhlík, byly kdysi parazitickými synicemi uvnitř buněk budoucích rostlin. Takže to jde semhle. Přidává mi to zelený chromozom. Způsobuje to vysokou koncentraci o hodnotě 2 kyslíku. Ale v pobřeží. A z pobřeží tady nikdo není, takže nic. A to byl pořízení jednoho. A teďka ještě pořízení druhého. Za žlutej si nekoupím nic, takže nic. A červenej nepořídí nic, nemá za co. Tak, resetneme všechno. Otočíme bionty. Teď bych potřeboval vyrábět katalyzátory, co mi nějak dařit nebude.
To je blbý. Mám tady HGT, mám. Možná bych mohl tady odsaď vzít ten pomocí HGT a přesunout si ho zpátky a pak ho hodit tamhle někam. Tam by mi aspoň něco vydělával, tady jenom brání. No, uvidíme. Tak, událost. Dopad komety. Rázová vlna po dopadu obrovského tělesa funguje jako chemický katalyzátor. Dochází ke slučování atomů kyslíku a dusíku za vzniku škodlivých látek obsažených ve smogu a k zastínění slunce. Pokud těleso dopadne do vápencového podloží, vytvoří se globální závoj oxidu uhličitého. Sakra. Tento tah ignorujte ozonovou vrstvu. Ještě ji nemáme, takže ji nemusím ignorovat, ale je to následný otřes, takže ještě další věc se děje. Gaia, ozonová vrstva. No, ale já ji budu ignorovat teďka. Teorie Gaia chápe život jako superorganismus schopný udržet Zemi obyvatelnou bez ohledu na změny životního prostředí. Jedním z mechanismů je utvoření ozonové O3 vrstvy, která efektivně blokuje UV záření. Výsledkem je mimo jiné zpomalení oxidace atmosférického metanu, což Zemi brání před náhlým zamrznutím. Takže tohle se stane v oboje. Aktivuje se všechno nakonec. A pořád nevzniká žádný prostředí. To podle mě vznikalo v tom, co jsem všechno odhodil v tom minulém archaiku. No. A radiace 1, všechno se chrání, takže se nic neděje. Rakovinový hod, to je tady. Takže to máme 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže, co mě vadí, jenom šestky. Šestka mě vadí, ale nejdřív, co se mi líbí, jedničky, jednička. Můžu si vzít, jaký chci katalyzátor. A já chci zelený. Nebo si radši vemu modrý. Protože on už odumřel, takže si radši vemu modrý. Tam není moc. A potom ta šestka, tu vyblokuju tady tím jedním, případně druhým. Moc jich teda nemám na obranu. Kdyby tady padlo pár šestek, tak mi to umře. Dost. Tak to je všechno. Potom teplotní výkyv, no, protože to dopadlo, tak je velký teplotní výkyv o 2. Že se musím ubránit všim na teplotu 2. Takže začneme tady. Teplota 2, dva systémový chromozomy mám, ještě tady jeden podpůrný, takže to, já jsem v pohodě. Parazit ale v pohodě není, protože ten má ochranu jenom 1. Takže parazit umírá. Respektive vymírá. To znamená, že nejde pryč ze hry. Jenom se tady připraví, aby se navázal zase příště. Tak, pak tady máme tohle. No, teplota o 2, no tak to je blbý. Tady mám ochranu 0, takže dvě atrofie. 1, 2. Tak. Mutace se vracejí do pobřeží. A tady jedna ochrana, jenom jedna, to ne. Do prčic. Tohle je to vylepšený, no to taky nechci. Sakra. Tak já udělám atrofii tady tý zelený. No. Kruci, to je blbý. Tak potom maximálně 3 mutace můžu mít. Mám 2, takže je to v klidu. Potom je tady zvýšená hodnota kyslíku. Ještě kyslík do toho. Začneme tady kyslík. Od toho chrání zelený, to je v pohodě. Tady to v pohodě není, takže atrofie. A tady to taky v pohodě není. Do prčic, to je blbý. To je hodně blbý. Teď musím zabít tuhle. No. Protože tady chci mít tu ochranu proti těm pětkám aspoň. Takže tohle se vrací do oceánu. Ribozomální RNA. To jsou ty různobrvky.
takový hezký název. Nehne to ani brvou. No nic. No a vznikla nám ozonová vrstva, takže příště už tady ty omezení na ozon, na počet mutací a tak tam nebudou mít žádný vliv. Takže a je teplo. To je už třetí teplo za sebou, začíná to být nebezpečný. Tak to byla událost, mi to tady trošku rozčepejřila. Nastavení pořadí hráčů žlutej, modrej, červený, zelený. Přidělení modrej, teda žlutej nepřiděluje, protože už tamhle je. Mohl by se ale někam přesunout. Chce se přesunout? Nechce, protože tam se mu líbí. Dobrý. Takže modrej. Modrej může přiřazovat kam? Že šel k němu? Ať je toho tam víc. Asi jo, půjde k němu. Červenej a je v aktivní řadě. Aktivní je všechno. Takže on se může přisát sem i sem. Sem nemůže. Takže si hodíme, kam se bude chtít přisávat. No, počkat. Radši se podívám, protože to by mělo nějak moc velký výhody, kdyby se mohl přisávat jenom tam, kam může. Parazit. Dáme si stránku 9. Asi tady to bylo. Umělá inteligence. Během fáze přidělení hnojivá parazita, náhodná strana. A snaží se navázat na hostitele, který mu poskytne větší množství nakažených kostek. Aha, no, tak on se může navázat kam chce. Takže on si jenom vybere, kterou stranu. Touhle. Takže je to protein X pořád. A chce krást modrou a žlutou. Tady může krást žlutou, tady může krást žlutou. Takže je mu to úplně jedno. Takže stejně musí hodit kostkou a rozhodnout se. Rozpočítám, ke kterému půjde. Lepší by bylo, kdyby šel sem. A začnu tady o to. 4. 1, 2, 3, 4. Takže jde sem. Zase zpátky. Krádé kostku. No teď já zase nevím, kterou. Takže zase rozpočítám, kterou krade. Protože ta druhá mi zvyšuje kyslík. Ochranu proti kyslíku. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Krade tohle aspoň. No. Tak. On mě tady dokrade, že ze mě bude bakterie za chvíli. Sakra, na to musím zapracovat. No a zelený. Nic. Takže autokatalytický hod. 2, 4, 5. Jo, takže dobrý je 1, 2, 3. To je jeden. To je super. Takže vezmeme si zelenou. A špatný je 3, 4, 5. Trojka ničí manu. 4 ničí manu. 4 ničí manu. A 6 ničí manu. Takže všechno tam chcípne, ale teďka musím zjistit, komu tohle přijde. Takže jsou tam rivalové, že jo. A když to jsem měl zjistit předtím, když to bylo takhle. Takže vedl tam žlutej, takže modrý mu to přijde. Takže modrý dostane žlutou a zelenou. Ta zelená, sakra. Tak. A smete je to taky, takže dostanou ještě kompenzaci ve své barvě, takže žlutou a modrou. No tak nakonec jsem tam vydělal něco. Tak, to bylo všechno, takže darwinovský hod, to jsou tyhle a tenhle, to zase nemá Dčko. Tak, tady je asi jedno, v jakém pořadí, takže začnu třeba tady.
To máme 2, 4, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Kostek. Tak, šestky. Šestku vyblokuju, ale začneme tím dobrým. Zase mi to negeneruje nic, ono mi to chcíplo. Takže mi to nic negeneruje. Mám tady nějaký trojice? Nemám, tady nemám ani trojice. Ne. A šestku vyblokuju, takže nic. Nic se nestalo. Ještě bych to mohl přehodit. Tu šestku bych mohl přehodit. Nic horšího padnout nemůže. No, bych mohl přehodit dvě dokonce. A to bych stejně vyblokoval, že jo? Abych mohl přehodit víc, abych mohl... No dvě, víc jich nemůžu, tak dvě. Vemu si dvě, přehodím je. Počkat. Tuhle pětku tady nechám. Něco, co je tady jednou, dvojka třeba. Nebo jednička. Takže přehazuju dvě. A podle mě jednička na nic, dvojka na nic, tak to bylo úplně na nic. Dobrý, ale snaha byla. Tak potom tenhle, ten má jenom čtyři kostky. Jo. Takže máme tady tyhle dvě špatný a tyhle dvě, co nic nedělají, ale dvě můžu přehodit, takže špatný přehazuju. Máme tady jednu špatnou. Takže atrofie, dostávám za to kompenzaci. Tohle moc dlouho žít nebude, to už tady umírá, už vidím. A parazit, ten hází třema kostkama. Takže tohle nic a jedna špatná věc, on ji přehazuje za žlutou, žlutýho chromozoma. Má tady trojici, ale trojice, myslím, u parazita nic negeneruje. Takže nic, tento přežil bez úhony. Pořizování. Žlutej může pořizovat, ten starý něco vydělal. Žlutý je ale i tady, já potřebuji tady to udržet naživu, nějak mi to tady chcípe. Takže já tady pořídím srdce, o který už jsem přišel. Nepořídím, to mi ukradl on. Aha, do prčic. Tak to nemůžu, když mi tam nakazil, to tam furt je. To srdce mám, ale mám ho nakažen. Tak tady nebudu kupovat. Já tady za jeden žlutý nemůžu a za dva stejný kupovat nebudu, to je moc drahý. Tak kde jsem ještě? Já jsem tady, tady nejsem. Takže tady jenom můžu něco koupit. No. To tady na té mrše, tady nic není. Já jsem tady, můžu všude nakupovat. No. Nic žlutýho tam ke koupi není. No tak já nevím. Co jako s tím? Takže stejně bych musel utratit dva. Buď utratím dva a koupím něco sem. A nebo utratím dva a tady to stejně nepřežije. Takže dobře, já to utratím tady a koupím si řiď. Zelenou řiď. Tak. Pádem jsem nakoupil. No, tady jsem nakoupil. Tady jsem nenakoupil, ani už nenakoupím. Takže za jedna nenakoupím nic. Nic tam není žlutá. Tak, modrej. Nakupuje tady a tady. Takže tady. Koupím si. Inkubační kokon, který mi parazit zrušil. Zvyšuje mi to tepelný štít. A tady jsem zase voholený. Tu červenou. Červená tamhle. A já jediný, co nemám, je červený katalyzátor. To je taky super. Tak si koupím zelený. Zelenou mutaci, tak. Zelená mutace. Co pak to je? Kalvinův cyklus. Heliobakterie. Heliobakterie, anaerobní fixátory dusíku žijící v mokřadech, mají ve svých buněčních membránách začleněny fotosyntetické pigmenty. Molekuly bakteriochlorofilu G. V rámci fotosyntézy využívají Kalvinův cyklus k fixování CO2 bez produkce kyslíku. V
nepřítomnosti světla jsou schopné růst díky fermentaci pyruvátu. Takže oni rostou i bez světla. A hlavně, že mi to dává zelený chromozom. Co tady mám vlastně ještě za to? AGT můžu nakupovat ze všech těch, když jsou všechny odemklí. Všechny řady, takže nic. Takže ještě jednou můžu nakoupit něco. Já mám jenom žlutý katalyzátor modrý. Modrou bych mohl koupit. To je na tři. Co tady potřebuje ty tři? Tři modrý Dickinsonie. Dobře. Kupuju něco modrýho, ještě nevím co, z těch dvou. Takže co tady máme? Samý takový naprt. Tohle ale může protáčet aspoň balíček, takže to si koupím. mRNA. Zlativky. Řasy. Zlativky jsou fotosyntetizující jednobuněčné organismy, využívající olivově zeleného pigmentu fukoxanthinu, který nejspíš získali díky endosymbioze se sinicemi. Zase ty sinice. Mediátorová RNA, mRNA, je pro ribozrnové továrny jakýmsi softwarem, podle kterého jsou produkovány proteiny a enzymy. A už se mi to sem nevejde. Tak. To bylo toto. A já jsem nemusel kupovat další, ale mohl jsem si vylepšit. Nemohl. Tak dobře. Protože na to nemám. Takže to by byl modrý, ten už je vyřízený, červený parazit. To je parchant, on bude něco kupovat. Nebude, není tady nic žlutýho ke koupi. Máš smlouvu. A zelený, ten je na tom stejně. Tak, resetneme všechno. Všechny značky. Otočíme bionty. Tenhle. Tak. A jdeme na událost. Sakra, už se to tady tenčí a já se tady furt nějak motám v kruhu. Vůbec nevyrábím. Super zážeh té Taury. Vysoká koncentrace mezihvězdného prachu může slunce vrátit zpět do fáze zaženutí hvězdy typu T Taury. Během takové události by byla Země sežehnuta kosmickým zářením, následovaným výronem koronální hmoty. Dostatečně silným na to, aby přemohlo geomagnetické pole. No, v té minulé události mě to sežehlo radiací. Takže radiace o jedničce, tady nemá co umřít. Teplota o dvojce. No, tak to už jsem zase v háji. Dvojitá teplota, takže. Začneme tentokrát tady. Teplota o hodnotě 2. Jaký já mám štít? 0. Takže dvě atrofie. Pokud chci tady tu vylepšenou mutaci, tak tady ty zase dvě atrofie. Mutace se vrátí do moře. A je to vyčištění. Tady. Konec. Nemám žádnou ochranu, takže smete to tady bionta, dám mu tu kompenzaci a chudák kovy katalyzovaná glykolýza končí. A tady, tyjo, já nemám vůbec žádnou ochranu proti tomu teplu nikde. Tady už jsem to řešil. No, tady. Tady mám samozřejmě ochranu 2, 3, 4, takže je to v pohodě. Ten ploštěnec, ten je už silný. Ale parazit zase má ochranu jenom 1, takže mu to zničí tady tu, co to bylo, srdce. Mě to zničilo, to nakažený. Rakovinový hod. No, se můžu docela těšit, že mi to něco vydělá snad. Takže 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kostek. 2, 4, 6, 9. Jenom šestky mě
ohrožujou. Ježišmarja. Dobrý. Takže. Jedničky, dvě. Dva katalyzátory si můžu vzít. Potřebuju zelený a žlutý. Žlutý mám. Takže zelený a žlutý si vemu stejně. Za dva žlutý, když tak koupím něco jiného. A teď to špatný, to jsou šestky, to jsou dvě, ale ty vyblokuju úplně v klidu. No úplně v klidu ne. Mám ochranu tři. A oni jsou dvě. Takže jen tak tak. No jen tak tak ne, ještě tam byla rezerva, ale... A UV záření mě nezajímá. Teplota se nemění. Potřeba by byla zima. Že jinak tady nastane Armageddon. Tak, nastavení pořadí hráčů. Žlutej, červenej, zelený, modrej, přidělení. Žlutej přiděluje, má co přidělovat. Entropie má, je i tady, takže má dva. Jo, entropie, ta se, myslím, nesčítá, jak jsem si vzpomněl. Ale jenom v jednom organismu, kde je nejvíc, tak to se počítá, takže to je dva. Takže tři můžu umístit. A jelikož já chci vydělat, takže já se všema půjdu zase sem. Protože pochybuju, kdybych šel sem, tady na jedničku se oživuje, to nemá vůbec víc. No, jako náhoda je blbec. No. Tak a červenej je přisátej, zelený nic a modrej. Takže vlastně to samý. Tak on půjde taky tam. A když půjde tam, tak všechny ty mrtvý many bude dostávat on. On je to jedno. No tak jo, půjde tam, ať je tam pořádný masakr. Tak. Autokatalytický hod. Takže tam máme 8, 3, 6, 8. Je, takže já chci, je teplo, takže 1, 2, 3 se mi líbí. 1, 1, je všechno. Takže všechny oživím. A nelíbí se mi 3, 4, 5, 6. 3. Zabíjí, 4, 5, 6, všechno zabíjí tady to nahoře, takže 3, 4, 5, 6, takže to máme 2, 4, 6 věcí musím zabít. Takže to je 3, 4, 5, 6, si dáme tady ty 3, třeba. Takže dostanou kompenzaci 3 žlutý. A ten modrej dostane, protože byl slabší, dostane dva žlutý a jeden zelený katalyzátor. Tak. To by byl autokatalytický hod, na kterým se vydělalo. Darwinovský hod. Tady a tady. To zase dopadne. 2, 4, 6, 8. Chci jedničky, nechci, protože jsou mi k ničemu, ale co nechci, jsou pětky. Šestky teda. Jedna šestka vyblokuju. Trojice chci. Nic. Já to nic neviděl. Tak nic se nestalo, můžu jednu věc přehodit. Přehodím šestku, třeba hodím pětku a budu mít trojici. Jedna. Tak nic. Beyond mi utíká. Takže tohle nic. A tady. Je to jenom, ten zase umře a sebere mi to, co... No on už mi to sebral. Aha. Tak to mi je jedno, co on tady bude dělat. Mohl by hodit jedničku. Nic. Dvě chyby, no. Takže umírá. Vymírá teda. Vymírá, protože dvě atrofie, tohle je jedna atrofie. Konec. A pokračuje se pořizování za bionty.
Takže žlutý může pořizovat. Tady bude pořizovat a pořídí mi srdce, který mi ukradl parazit, pak o něj přišel. Nebo ono neukradl, ono nakazil. No. Tak to byl žlutý. Víc žlutých tady není, tady taky tak nemůže nic. Červený je mimo, zelený může pořizovat, takže zelený pořídí žaludek za zelenou. No sláva. A jelikož mám všechny orgány, tak automaticky přecházím, vylejzám na sucho a ploštěnec vylejzá na sucho. A stává se z něj... Moment, ještě si přečteme, co je to ten ploštěnec. Jednodušší dvoustranně souměrný červy s nečleněným tělem. Nervová soustava. Nervové sítě, oční skvrny. Dýchání, oběh. Žádné orgány. Jednoduchá difúze. Trávicí soustava, slepá. To on to z něj jako neleze ven. Jo. Sakra. Rozmnožování, hermafrodit. Planktonická vajíčka, pučení. Fuj, to je žoužel teda. Ještě železu už na sucho. A na suchu jsem... Žížala, no, to jsem si moc nepomohl. Červy s členitým tělem a hydrostatickým skeletem. Nervová soustava, mozek, nervová páska. Hoho, už má mozek. Dýchání, oběh. Otevřený systém, srdce, krevní barviva, nechráněné vzdušnice. Trávicí soustava. Bukální dutina, hltán, jícen, žaludek, střevo. Sakra, jsem netušil, že žížala má takový ústrojí. Pak mě teda zajímalo, že když se rozpůlí a žijou oba ty konce, jestli je to vůbec pravda teda. Nebo nežijou vlastně oba konce, jenom ten s tím páskem. Aspoň jsem to slyšel teda. No nic. Rozmnožování, hermafrodit, inkubovaná vajíčka. No, to mě vlastně nikdy nenapadlo, jak se... Rozmnožuje žížala z vajíček. Jo. Fuj, stejně to žoužel. No ale už jsem na suchu. Tak, tady ty všechny orgány ztratím původní. Jsem teda na úrovni rostlin po potravním řetězci. Mám střevní bakterie a mitochondrie. Což mi přidává ochranu proti rakovině. Tak. Takže to byl... Jo, tímhle modrým jsem ještě nehrál. To bylo, že jsem vylez na sucho. A teďka hraje je ještě zelený nikde. Tak modrej. A já si pořídím za jeden žlutej chráněné vzdušnice. To mi pomůže s ochranou proti suchu. To je důležitý, když jsem na suchu. Na souši, tak. A tady můžu, tady zase mi to všechno pohebalo. A ještě jsem měl tady zneaktivnit tuhle tutu. A jestli jsem z toho nakoupil, tak je to zase chyba. U konce hry udělat chybu. No doufám, že ne, ale uvidím. No. Škoda. No uvidíme. Protože můj ultimátní cíl je zahrát si jednou tuhletu hru a neudělat tam žádnou chybu. To bych chtěl někdy vidět. Ale neřekl bych, že je to nemožný, jenom prostě jak člověk u toho mluví, tak se mnohem méně soustředí a přehlídne i to, co by normálně nepřehlíd. Když si to video potom pustím a podívám se na to, tak si říkám, ježišmarja, jak jsem mohl tohle udělat, jak jsem mohl tohle nevidět. Nebo... Takže sám se tomu divím, jo, potom. Kde jsem to skončil? Pořizování za otočené bionty tady, jo. Ještě, že tady mám zase tohle. Už bych teďka nevěděl, kde jsem skončil, kdo byl na řadě, kdo co dělal. Tak. Takže tady jasně vidím, že s těma dvouma jsem nenakoupil a tady s tím jsem nakoupil. Takže jdu nakupovat ty mutace. Tady z těch tří můžu, jo, z tohohle nemůžu.
Tak se podíváme znova. Červenou nepotřebuju. Ale je dobrý. Asi je dobrý vždycky dělat nějaký ten makroorganismus, který má ty červený, protože pak vám to aspoň generuje ty katalyzátory občas. Chrání vás to před teplotou. Já chci něco, co má dvě žlutý. Co jsou tyhle ty? Tyhle ty tři. Rameno nožce nechci, takže tyhle ty dva. Ale jo, nechám si v záloze. Potom potřebuji zelený. Potom potřebuji zelený. Takže rozhodně zelený. A červený potřebuji taky, takže hlavně červený. Takže červenou si kupuju bez debat. Já to asi nemám. Takže za dvě. Moment. Nemám žádnou schopnost. Škoda. Ale já mám tu sporu, takže stejně můžu nakupovat i odsaď. Ale já chci červenou. Takže. Endospory Lactobacillus. Laktobacily patří mezi prospěšné kvasné bakterie žijící v trávicím traktu obratlovců. Přestože jsou anaerobní, mohou přežít v kyslíkatém prostředí díky jedinečnému antioxidačnímu systému založenému na manganu. Během dominantní fáze tvoří endospory odolné struktury, jež neslouží k reprodukci. Tak, to máme endospory. A to bylo jedno pořízení. A teďka ještě druhý. Takže to bych chtěl další červenou. Ne, tady ramenonožce. No, kdybych šel na ramenonožce. Tak bych je už mohl vyrobit. Kolik tady nám zbývá let? Ještě pár, jo? To bych mohl ještě dát. Já to zkusím. Ramenonožce vynechám. A teďka tady z těch dvou. No, abych mohl vzít ty ploutvenky. To je zase nějaká žoužel, něco sympatického. Si teď asi moc nevyberu. Trilobit. No, rozhodně budu potřebovat zelenou. Zelený chromozom, takže. Který si vyberu? Trávící enzymy, nebo tamhle to druhý. Netas jedno, prostě jedno si koupím. Třeba tohle. To zase zvýší tu koncentraci kyslíku, což mi je jedno. Tak. Kyslík v hodnotě 1, ale nikam to nejde, takže dobrý. No. A to byl druhý nákup. Tak reset všeho. Točení biontů. A událost. Kryogenská sněhová koule. Jo, je zima, takže Armagedon nebude. Zvýšená rychlost zvětrávání křemičitanů po rozpadu superkontinentu Rodinie vedla k odčerpání skleníkových plynů z atmosféry. Důsledkem bylo zamrznutí většiny země a zastavení koloběhu vody. Došlo k hromadnému vymírání fotosyntetických organismů, ale adaptivní radiace přeživších uspíšila evoluci a měla vliv i na následnou evoluční explozi v Kambriu. Tání zamrzlé země způsobilo vysokou koncentraci kyslíku. Všechno se nezdeaktivuje, zamrzne to. A ještě jsem to udělal předtím. Doba ledová, mega sucho. Je tady sucho, proti kterému mám naštěstí štít. Potom je tady zvýšený kyslík v hodnotě 2. Proti kyslíku jsou zelený chromozomy, takže těch tady mám milion, je v pohodě. Tady jich ale milion nemám. Kdyby mi ten parazit nesebral tu kostku, ten chromozom, tak by to bylo v pohodě. No, takže já musím udělat zase nějakou atrofii, musím z těch z mutací, takže zase tuhle, abych měl aspoň tu červenou, když už. Takže vrací se do vody. Tady se tomu nedaří. A je zima. Tak
takže to můžu takhle srovnat. No a pokračuje se nastavení pořadí hráčů, žlutá, modrá, tak. Přidělení zelené, přiděluje nic. Žlutej může přidělit všechny tři furt, je to pravda je. Takže zase půjde sem, aby vydělal. A taky by mohl jít někam, aby něco vožil. Nemohl, tady to nejde. No jo, tady v tom posledním, v tom v proterozoiku už ty refugia se nevznikají. Se moc rychle vylez z mikroorganismu na makroorganismus a tím pádem jsem si to ustřích. Takže potom modrej, ten nemá co by. Taky otázka, jsem tady přemýšlel s tím HGT, jestli bych si to neměl vzít. Použít HGT a z organismu si vzít ten Beyond. Jsem ještě nikdy neudělal. Ale já tady ty dva potřebuji, abych pořizoval dvakrát. To nechám být. Takže tady nepřiděluju a červený, ježíš, parazit zase. Už zase začíná. Takže jakou stranou? Druhou. Prion. Nečetli jsme to? Priony jsou nenormálně poskládané proteiny, které způsobí například nemoc šílených krav. Pokud se prion v mozku dostane do kontaktu s podobným proteinem, iniciuje jeho přeskládání tak, aby konformací odpovídal priomu. Prostředníkem je amyloid, který je schopen sebe rozpoznání a vytváří se pouze mezi řetězci identických peptidů. Amyloidy tedy nejspíš byly nejranějšími formami proteinů. Takže tady ta šílená mrcha. Chce žlutou a zelenou kostku. Žlutou by dostala jenom tady, a tady by dostala taky jenom žlutou. Takže si zase rozpočítá, kam jde. 1, 2, jde sem. Já už ho musím zabít, parchanta, ale tady ho nezabiju. Zabiju. Ale ne, teďka ne. Tak. Mikra jde tu jedinou ochranu, co tady mám proti suchu? Chráněný vzdušnice mi nakazil. No, tak to byl parazit. A my jdeme na autokatalytický hod. 8 kostek. Líbí se mi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 2, 3, 4. Prostě všechno oživím. Vede žlutej, takže zabitý věci jdou modrým. A nelíbí se mi 3, 4, 5, 6. Takže to máme. Tohle. 2, 4, 5 věcí musí umřít. 3, 4, 5. 4, 5, takhle to udělám. Takže žlutý, modrý jako kompenzace. Dvě žlutý a zelený za zabitý many tomu, kdo jich tam měl mín. Tak. Pokračuje se na darwinovský. Takže tady. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže dobrý věci, konečně mi to něco začne vydělávat. Mám jeden červený chromozom, takže za každou jedničku dostanu jeden modrý. Je modrýho, žlutej už nemá nic. Tak, co je tady dál? Trojice. Mám tady nějakou trojici. Dvě dvojky. Tři dvojky. Tak fajn.
To je zase mudrej. A pak jsou tady, mám vylepšenou, mám DNA, takže jenom šestka, tu vyblokuju, nic se nestane. A dvě můžu přehodit, takže ještě využiju přehoz, může mi padnout jednička. Sakra, tady byla pětka a šestka, že jo? Tak pětku si tady nechám, tyhle přehodím. Pětka nic, ale vytvořilo trojici, jednička mi dá modrý. A dvě trojice, to jsou další dva modrý. Ale já už jich tady budu mít moc. Dva modrý, takže můžu jenom jeden. No, počkat, kdybych to udělal jinak, kdybych... Dva modrý. Já to neudělám jinak. No. No ale aspoň se něco z toho vykřesal. Tak a potom tady máme parazita s třema kostkama, se tady furt měl něco snaží. Tak nic vůbec neudělal. Tak. By měl být otočený, jakože bude pořizovat. Takže jdeme na pořizování. Zelený. Tady bude něco pořizovat. A to rozhodně. Jo. Takže koupí si něco. Tak zase, ne, on si nekoupí, sakra. Ty vzdušnice. Takže za dva si koupí mozek. A mozek taky dává ochranu proti suchu, takže je to dobrý. Takže to byl zelený. Potom žlutej. Žlutej koupí hydroskelet, stojí, je žlutej, takže za jedna. To dává červenou královnu a ochranu proti teplu. To byl žluťák. To už není, takže modrej. A modrej teďka udělá ale něco zlýho. Modrej využije tu červenou královnu, nevyužije, to se asi platí až... Taky jako u těch mutací, když si to pořídím teď, tak to platí až příští kolo. Pořizování orgánů. To tady asi nezjistím. Pořízení orgánů. Poskytují ochranu nebo jiné schopnosti v bublině. Pokud je bublina propojená, znamená to jasně. Pokud máte oba, vlastníte schopnost dvakrát. Aha, to jsem nevěděl. Nakažené orgány. Organizm nadále neposkytuje schopnosti, jasně. Změna úrovně potravního nezajímá. Invaze na souš nezajímá. Invaze na souš s parazitem. To nebylo. Nebo bylo. Šel jsem na souš s parazitem. Myslím, že ne. Parazit by ztratil kostky, ale pokračoval by jako parazit. No, tak to tady asi teďka nezjistím. Ale budu to brát jako ty mutace, že když jsem si to koupil teď, tak hned to nemůžu použít, takže až příště. Takže modrej koupí, nekoupí nic, tady už nejde nic koupit. Takže koupí tady. Chci zelený. Všechno je, já jsem spora, můžu nakupovat kde chci, takže mě to nezajímá, co je aktivní. Koupím si zelený. Za zelený. Trávící enzymy. Bdelo vibrio proteobakterie. Bdelo vibrio je jedna z nejatletičtějších bakterií. Plave rychlostí až 160 mikrometrů za sekundu a napadá ostatní bakterie vrtáním. Co to je? Následně na nich může buď parazitovat, nebo svého hostitele pozře pomocí trávicích enzymů. Další podobné proteobakterie, myxobakterie, tvoří shluky kooperujících buněk za nepříznivých
podmínek se a za nepříznivých podmínek se přeměňují na myxospory. Sakra. Nějaká útočná vrtací bakterie. Tak. A teď můžu ještě jednou něco udělat. No a to bych potřeboval už tady vidět. Opa bíhně. Modrej mám. Dva zelený nemám. Dva žlutý mám, dva červený nemám. Já nechci ty ramenonožce, ale já k ním asi dojdu. Protože jinak tady budu pořád umírat. To asi zkusím. Ramenonožec. Jedna červená, dvě žlutý, jedna modrá, jedna zelená. A není tady něco, co využije ty dvě modrý? Není. No. Tak já vyrobím ramenonožce. Zaplatit za to musím teda červenou, dvě žlutý, zelenou, modrou. Tak a ramenonožec je mořské dno obývající živočichové podobní mlžům. Fuj, zase nějaká žoužel. Nervová soustava, dvojice nervových uzlin. Dýchání oběh, otevřená soustava krevní barviva. Trávicí soustava slepá, střevo nefridia. Rozmnožování, pohlavní vajíčka se žloutkem. Tak. Bude to z něj už. To tady nemám. Musím najít tady. A všechny tyhle mutace teda skončej, vracej se do vody. A tady mi zbyl jeden orgán, takže za ten si koupím šípy lásky, perly. Potom jsem tady v tom řetězci a tady mám nějakýho peroxum, xozom, xozom nebo co. Tak, jelikož jsme oba na potravním řetězci stejným, tak musím vypočítat, kdo je vejš. A to se sečtou, myslím, že červený orgány a žlutý. Takže se podíváme na potravní řetězec, jak se přepočítává. Pořízení orgánů, úroveň potravního řetězce. Červený a žlutý chromozomy. No, tady se píše sice o chromozomech, ale tohle jsou orgány. Takže to je, na to jsem vlastně už tak jednou narazil. Takže to je otázka všechny. Je počkat. Jenom na počtu červených žlutých chromozomů, včetně systémových. Je, takže tady by mělo být orgánů, včetně systémových chromozomů. Takže, kolik mám? Tady mám 3. A tady mám 3, 4, 5, 6, 7. Takže tenhle je vejš. To je bíložravec. Tohle je rostlina. Tak a modrý ještě může nakupovat tady něco. Nemůže vlastně, takže červený. Sakra, ten červený teďka se rozjede. Parazit. Si chce koupit mutaci, že jo? Ale on nemůže, protože tady není nic aktivní. Tak je to dobrý. Takže resetneme. A otočíme bionty. A událost. Zrezavění oceánu. Oceány v Achajku
byly plné ve vodě rozpustných sloučenin železa. Se vzrůstajícím množstvím kyslíků došlo k oxidaci železnatých sloučenin a jejich usazení v podobě páskované železné rudy na mořském dně. Alternativně mohlo k oxidaci železa dojít činností anaerobních železofixujících bakterií. Toto rezavění oceánů trvalo asi miliardu let. Teprve když bylo toto odbytiště kyslíku nasyceno, mohlo se začít uvolňovat z oceánů do atmosféry. Rezavění oceánů. Takže. Následný otřes. Takže další. Médeina pomsta. Hypotéza Médeia popisuje mikrobiální svět jako superorganismus protikladný k mnohobuněčnému životu, čímž oponuje teorii Gaia. Podle tohoto pohledu mikroorganismy zosnovaly několik hromadných vyhubení ostatních organismů ve snaze vrátit Zemi pod svou nadvládu. Opakující se znečištění ovzduší CO, H4, H2S a O2 mají tuto hypotézu podporovat. H2S si pamatuju, že to smrdí. Jako pes. Takže, co tady máme? Máme tady sucho. A dokonce dvakrát, a to není dobrý. Já tady mám ochranu jenom jednou. Takže mi to dá jednu atrofii. Třeba tuhle. Tak. A to funguje jenom na tyhle ty velký. Makroorganismy a jenom ty, které jsou na suchu. Takže jenom na tohle. Potom, hele, vzniká tady něco, protože se odemkly nebo zaktivovali tyhle ty refugia. A jedno ze zhora vzniká, taková výjimka po dlouhé době. Ale poslední zrovna. A to jsou zeleně rezavé fumaroly. Plně oxidované železo je červené, ale v částečně oxidovaném stavu má zelenou barvu. Rozdíl mezi těmito dvěma redoxními stavy umožňuje pohánět a katalyzovat produkci ribózy nebo od ní odvozených látek tím, že se železo chová buď jako donor nebo jako akceptor elektronů. Fumaroly okolí obohacují o wolfram, kofaktor některých enzymů aktivujících aminokyseliny jako thioestery, což usnadňuje jejich připojení k molekulám RNA. Já koukám, že samý železo se tam děje všude. Tak tady doplníme po takové době, už ani nevím, jak to dělá. Manu. A pokračujeme útokem kyslíku v hodnotě 3. Kyslík na trojce. Proti tomu je zelená. Tady mám ochranu 4, takže jsem jakž takž v pohodě. Tady kyslík 4. Sakra, to bude zlý. A ještě by mě zajímalo. Já nejdřív vyřeším tady toho parazita. Takže útok kyslíkem 4. No tak to jako vůbec mrtvej. Se vymřel. A tady to bude jaký horší, protože já umřu. Takže já mám obranu 1. A to je celý. Takže 2 atrofie. Hele, já neumřu. 1 atrofie. A endosymbionta to zabije. Modrýho. Takže dostane kompenzaci. A já ještě žiju. To jsem nečekal. Už myslel, že se vrátím do mikroorganismu. To bylo těsný. Takže dál radiace. Počkáte, jako tohle tady vznikne hned. Radiace to zabije, jo? No asi jo. No. Suchou jsme řešili rakovinový hod. Takže to máme nejdřív tady. To máme za 2 jenom.
nic, ale vygeneroval to jeden katalyzátor, žlutej třeba. No a tady, to je 7. Takže tady je to, zabíjí mě tady jenom 6. Tu ale vyblokuju. A mám tady 2 jedničky, takže 2 katalyzátory. No to už mě je jedno, jak já se ho zase žlu. No já jsem červený. Kdyby náhodou se něco s tou červenou stalo tamhle. I když tady už to vylepšovat nemusím, no tady už je mi to k ničemu, jenom abych to nějak udržel u životě. Při životě. Protože dál už se neposunu. Tak a je teplo. Posledních 200 milionů let nám tady zbývá. Tak to byla událost. Takže nastavení pořadí. Modrej, žlutej, zelený, červený. Přidělení nebo navázání. Modrej. Modrej může přidělovat všechno. Má dost všeho, takže ona si půjde, jako teď už nic neoživí, jo, takže. Ale může to zkusit, že by šel. Ať je sranda. Nebo ne? Ať je sranda, půjde sem. A tady se rozšoupne. Že budou zraňovat jenom 6. Tak. Žlutej se přidá teda, když už. A dobrý. Tak, autokatalytický hod, protože tenhle zelený nic a červený, jo, červený taky, sakra. A ještě, že to tady mám. Červený zase parazit. Takže jakou stranou? Tou druhou. Protein X zase chce modrou a žlutou. Tady nic. Má smůlu. Konečně má smůlu. Tak. Nebude žádný přisávání. Autokatalytický hod. 2, 4, 6, 8, 10. Tak je teplo, takže 1, 2, 3 oživuje. 1, 2, 3. Všechno se oživilo. Vede tady teda žlutej. Počká, to nevede. 3, 4, 5. 3, 4, 5. Takže jsou na stejno, takže žlutej. Jo, žlutej vede, dobrý. Tak. A zabíjí co? Zabíjí 6. Vlastně, proč ne? 3 6. Takže všechno zase tady to chcípne. Takže modrej dostane 2 žlutý. Takže myslel jsem, že tam něco ještě vznikne, ale... Ale nevznikne. Jeden zelený, tak. To bylo všechno. Darwinovský hod. Tady žádný není, ku podivu. A pořizování za otočený bionty. Modrej pořizuje. Tady. Pořídím za žlutej ty chráněný vzdušnice. Teď mě to bude konečně chránit 2x proti suchu. Tak, modrej pořizuje potom tady. Tady si koupím třeba... Co by mi mohlo pomoct lidat, tamhle to za srdce a krev proti kyslíku. A doufám, že jsem tady počítal i ty 6, i ty 5, protože teď mě tady zraňují i 5, 5, 6 na rakovinový hod. Tak to bylo modrý.
Žlutej je tady, může si koupit tady to další, ale to asi... No stejně nic jiného nebude moc dělat už moc, takže on si to koupí. Hydroskelet, taky opakovaně, co mi tady rušil ten parazit. A už jsem tady na maximu. Teď už bych mohl přejít do další hry. Jenže... No, tady už nic neudělám. A snad mě to už nemůže ani zabít. Takže zelený, tady už nemůže kupovat nic, kdyby chtěl. A červený je parazit, který je mimo. Takže jdeme na reset. Otočení biontů. A poslední událost. Rozpad Pangei. Rozpad starodávného superkontinentu Pangea zvýšil plochu měkkých šelfových moří a produktivitu výstupných mořských proudů. Hladina moří stoupla díky chemoautrofním bakteriím, které využívají sluneční záření k biochemické přeměně oxidu uhličitého a sulfanu na metan, síru a vodu. Důsledkem těchto faktorů byl dlouhotrvající evoluční trend, který vedl k bezprecedentní rozmanitosti biosféry, jak ji známe dnes. Rozpad Pangei na dnešní podobu kontinentu. Takže aktivní je oceán a pevnina. Ale co to je, to je nějak rozjíždí ještě. A on to logický, že když se rozpadne ta pevnina, najednou tady vzniknou nový refugia. Takže ze zdola a ze zhora, takže oba tady odsáď. Aspoň si ještě něco přečteme o nových prostředích. Takže eutektická solanka. Cyklické mrznutí a hydratace solanky vázané v ledu za svitu mdlého raného slunce vedlo ke koncentrování určitých nečistot nepocházejících z roztoku mořské vody. Tyto podmínky podporovaly řetězení peptidů a zvyšovaly jejich stabilitu. Led tak mohl sloužit jako médium pro prvotní buňky a jejich replikázy, které je stabilizovalo a chránilo před hydrolýzou. Mdlé slunce. Přidáme manu. Modrá, červená... Žlutá, červená. A tolinové bouřkové mraky. Štít z uhlovodíkového aerosolu, podobný tomu na dnešním Titanu, mohl stínit UV záření dopadající na Zemi v období Hadajka a zachovat tak atmosféru bohatou na metan a amoniak. Mlha byla sycena kapičkami vody, které se utvářely kolem prachových částic a elektrizována blesky a modrými výtrysky. Oproti té dnešní mohla být vulkanická atmosféra mnohem větší a zasahovat až nad Van Allenovy pásy, což způsobovalo obří blesky. Dvě žlutý, dvě zelený. Tak, mutace nás nezajímají, jelikož žádný nemáme a navíc máme ozonovou vrstvu a je zima. Poslední kolo. Protože za dalších 200 milionů let už bych potkal sám sebe, jak hraju tuhle hru. Takže to musí být konec teď. Takže nastavení pořadí hráčů. Modrá, červená, zelená, tak. Přidělení navázání parazita. Modrý nemůže se nikam přidělit. Teoreticky může se přidělit jako přesunout do aktivní tý, ale nechci. To zbytečný. Červený parazit, ten musí něco dělat. Takže jakou stranou se bude přisávat? Tou druhou. Takže je to zase prion. A on chce žlutou a zelenou. Může na oba dva, takže na kterýho?
Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tentokrát sem. A nakazí mu srdce a krev. Potom je tady zelený, ten nic. Žlutej, taky má všechno tam. A můžeme autokatalytický hod vyřešit. Dva, čtyři, šest, osm, deset. Ale teďka mi tady na to nezbývá místo. Takže je zima, takže já chci 1, 2, 3, 4. 1, 1, 1, to mi stačí. Všechno se oživuje. Co nechci, jsou šestky. Jedna je tady. Takže zabíjí to. Třeba žlutou. Dostane soupeř. A hodil jsem dvě stejný, takže já to... A to ještě oživím. To je nějaká sranda, takže tohle nechci. Tohle všechno zahodím. A je to teda žlutýho. A je to fotokarboxylace. Polycyklické aromatické uhlovodíky. Pach. P-A-H. Se ve vesmíru vyskytují běžně. Fungují jako pigmenty vázané na membrány, absorbují světlo a blízké UV a modré oblasti. Pach v excitovaných stavech slouží jako redukční činidla a uvolňují protony, čímž generují chemiosmotický gradient pH. Fenantehren patří mezi pach. Reaguje přímo s CO2 za vzniku své karboxylové kyseliny. Jedná se o nejjednodušší známý způsob fixace oxidu uhličitého. Takže já jsem fotokarboxylace. Trošku se tady porovnám. Hodně přehozů budu mít. Takže bakterie máme. Můžeme jít dál. Darwinovský hod. Dělají Dčka, takže to máme. 2, 4, 6, 8, 10, 12 zase. Se zdálo těch kostek nějak málo. Tak. Já nemám žádnou červenou, to zase jako vždy. Ale teď už mi to tolik nevadí. Co je tohle? To je dvojka. Je mi to k něčemu? Padá, že ne, ale tady mám trojici. Za to mám zelený. Potom tady mám šestky, čtyřky, tři čtyřky. To je zase trojice. Takže zase zelený. A dvě šestky. Ty bych mohl vyblokovat, ale já je můžu přehodit. Takže já je přehodím. Ale. Zase zelený. Tři trojice, to jde. Takže to by byl tenhle. A parazit. Jako vždy tři. Jo, dvě chyby, jo. Jednu přehazuje. Zajímavé je, že v návodu je napsáno, že parazit přehazuje vždycky šestku před pětkou. Ale on přece nemá žádnou možnost tu pětku zničit. Nebo se jí vyhnout, jako mají ostatní. Nebo má. Kdyby si koupil... Jo, má. Aha, tak proto. Protože když parazit si koupí mutaci, tu vylepší, dostane DNA. Tak už ho zajímají jenom chyby šestky. Tak proto přehazuje vždycky šestku. Aha, jasně. Takže on přehazuje. Má jedničku, dobře, takže vygeneroval červený modrýmu. Tak. To byl darwinovský hod. A poslední je pořizování. Už taková zbytečná věc, protože tady to nedoženu.
Tady asi taky. No, tady bych ještě něco mohl vyřešit. Takže já začnu tady. Ale to bych si musel půjčit ty, nebo dát ty. No, uvidíme. Takže modrý. Takže tady můžu pořídit. Co bych potřeboval, abych vzniknul? Potřeboval, když mám zelenou. Nejmíň je toto. Mořské řasy. Na tři zelený tady nevydělám. Tady je jedna zelená, kdybych se hodně snažil. To je blbý. A potom, čeho je tady nejmíň? Nejmíň tady chce tady ty dvě. Dickinsonia a tohleto. Červený, vlaky moc nejsou. A ploutvenky, a teda Dickinsonia. A zelenou, modrý jsou. Zkusím Dickinsony. Takže potřebuju modrý a zelený. Takže v aktivní řadě, a já jsem ještě z vesmíru, takže tady z těch dvou a tady z toho můžu nakupovat. Takže já nakoupím. Moc toho nenakoupím. Jsme tam oba, takže já můžu si dát tyhle katalyzátory sobě. Já si je dám všechny tomu žlutýmu. Protože ten jediný tady má šanci ještě něco udělat. Tenhle se na sucho nedostane v životě, protože tady může pořídit jenom jednou. A tenhle už je na maximum. Takže modrej pořizuje modrou za jednu. Třeba potom bude mít žlutou. Tu nepotřebuje, ale červenou taky nepotřebujeme. Tak já si vemu tohle, kdybych náhodou to změnil a chtěl náhodou něco jiného. Já si to asi přehodím sem. Ještě v posledním kole dělat takovýhle machinace. Tak. Podíváme se, jestli jsme tohle nečetli. RNA ribozym. Auquifex. Tyto různorodé... Jo, to už jsme četli. Aspoň myslím. 16% genů, to už jsem čet. Když ne, tak... To je smůla. Takže to byl jeden modrej. Nakupoval. Druhý modrej bude nakupovat... Já potřebuji další modrý. Dobrý, tamhle jsou. Takže další modrou. A zelenou taky potřebuju. Dobrý, jak se bude hodit tohle. TRNA. Tohle vypadá, že jsem nečet. Metanokoky jsou anaerobní chemoautotrofní archea, která využívají plynný vodík jako zdroj energie a CO2 jako zdroj uhlíku a produkují metan. Všechny živé organismy využívají transferovou RNA, tRNA, pro přenos aminokyselin do ribozomů, které jsou zde připojovány k proteinu na základně sekvence 3 nukleotidů zvané kodon. Tak to jsem taky četl. Tak to máme aspoň dvakrát. Tak. Takže máme dvě modrý, potřebujeme tři. Jednu zelenou potřebujeme dvě, jednu žlutou máme. Takže teď hraje. Tenhle by jako mohl tady něco kupovat, ale říkám, k ničemu to už teď není. Červený parchant. Červený nám tady bude ještě nebude, protože teď jsem právě udělal to, co jsem říkal, že jsem všechno jmenění modrýho dal žlutýmu a parazit u modrýho teda nemůže nakupovat. Zelený. Tady nemůže nic a žlutej tady může třikrát nakoupit. Takže já potřebuji zelený chromozom. A to udělám tak, že zaplatím modrý, takže dva stejný. A vylepším tohle.
Ještě to tady způsobilo vysokou koncentraci, ale nikdo jiný, jo, tenhle je. No dobře, tak ta vysoká koncentrace by byla jedna a proti tomu by se ubránil. Tak, já se tady vylepším. Vysoká koncentrace kyslíku. Tak, a to byl jeden žlutý. Takže teďka už máme dva zelený, žlutý, a potřebujeme tři modrý, takže ještě jednoho modrýho. Takže žlutý nakoupí tamhle modrýho za dva. Za dva nějaký. Kupuje modrou mutaci. Dostává modrý chromozom. Zase způsobuje vysokou koncentraci kyslíku, která je pořád, ne, teďka už je dva, ale oproti tomu mám štíty, takže v pohodě. A to byl teda tenhle nákup. No teďka už bych měl mít všechno, takže poslední nákup, který můžu udělat, je, že zaplatím cokoliv jednou a přecházím na Dickinsony. A to je zástupce ediakarské fauny příbuzný s houbami. Obývá mořské dno. Nervová soustava žádná. Že necítí bolest. Jo. Že to může takovou kuchat zaživa. Dýchání oběh. Žádné orgány. Jednoduchá difúze. Trávicí soustava. Fotosyntéza nebo filtrování potravy. Rozmnožování pohlavní, nepohlavní. Planktonické pohlavní buňky. Tak. A potřebujeme k tomu žlutou, dvě zelený, tři modrý. Tak, to jde pryč. Mutace jdou zpátky do vesmíru. A je to žlutýho, takže žlutý jde. Ještě nevím, do jakého toho řetězce. Druhý žlutý jde semhle na mitochondrie. Způsobuje ochranu proti rakovině. Tenhle ten už nevejde si nikam, takže jde zpátky s kompenzací. Modrej bude... To je zase to peroxuzium PCR. Způsobuje další ochranu proti rakovině a zvyšuje štít kyslíkovej. Druhý se taky nikam nevejde, takže zpátky k majiteli s kompenzací. A to je vlastně všechno. No. Takže jsem vylez úspěšně z toho mikroorganismu taky do tohohle makro Dickinsonie, to stih ještě tak rychle. A tohle je vlastně měna moje. A ještě přepočítat ten... Teďka nevím, jestli se na suchu soutěží i s tím ve vodě. To bych se mohl ještě přečíst před koncem. To byl ten potravní řetězec. Umístěte biont, kterému... Pokud jsou všechna tři pole obsazená, do posud existujících makroorganismů všech hráčů, mořských či suchozemských. Dobře, takže jsou společní. Takže, kolik já mám hodnotu? Červených a žlutých. Raz, dva, tři červený žádný. Takže mám tři. Takže asi budu úplně nejníž. Rostlina. Ramenonožec má raz, dva, tři taky. To je zajímavý. Otázka je, jestli se počítá i tamhle ten nakažený. Podle mě jo, protože... No, to je otázka. Asi ne, protože on mi nedává ani tu výhodu, kterou mi původně měl. Takže tyhle jsou na stejno. A tenhle je samozřejmě vyšší. A co se má dělat, když jsou na stejno? Myslím, že se musí hodit kostku a rozhodnout se. Čáteční úroveň a pak se to přepočítá podle H6,
Takže H6. To je tady. Úroveň potravního řetězce. Potravní řetězec, moře a pevniny. Objeví jako rostlina, jasně. Vím, že změní se počet. Pokud dojde k, k remíze, rozhodněte hodem kostkou. Takže kdo bude vejš? Když... Takže první hází tenhle. 5, 2, takže tenhle bude vejš. Takže tenhle bude v řetězci bíložravců, tenhle tím pádem půjde až na masožravce. Tak a to je konec hry. Na to, abych dosáhl mořského vítězství anebo suchozemského vítězství, bych musel mít oba ty bionty v, teďka nevím, jestli v jednom nebo v, zase podívám. Sice na tom vůbec nezáleží, na tom vítězství. To je na straně 9. Podmínky vítězství. Pro dosažení mořského vítězství je nutné mít na konci hry bionty obou zvolených barev v mořském organismu, takže stačí jeden organismus. Ať již v podobě dvou oddělených makroorganismů nebo jako s endosymbionty v jednom. Takže potřebuji oba mít, modrý i ten. Modrý tady mám. A žlutej tady mám taky, ale každý je v jiným. Že je to na suchu a ve vodě, takže jsem nedosáhl žádného vítězství. Kdybych měl třeba dosáh mořskýho vlastně, no, tady mám. Tady je v moři a tady taky v moři, takže oba jsou v moři. Takže jsem dosáhl mořskýho vítězství. No. Ale kdybych tohle neměl, nebo tohle, tak bych nevyhrál. Neměl žádný vítězství, protože každý je úplně jinde. Ani oba na suchu, ani oba ve vodě. No takže tohle bylo další dohrání téhletý super hry. A myslím si, že s tím čtením těch textů, který jsem nikdy nečet ještě až doteď. Kromě toho, když jsme jednou hráli s kámošem, tak jsme četli tady ty události. Ale jinak tady ty všechny ostatní věci vůbec. Takže je to docela zajímavý. A docela mě to bavilo asi nejvíc. Že se člověk kromě jenom toho hraní a myšlení, co kde má udělat, se taky dozví něco zajímavého. Tak zase příště.